Pokud už třeba fotbal je, je přesycený a třeba po mistrovství světa už jako nemá motivaci, tak není vůbec diskuze a musí jako jednoznačná volba je ta Soudská Arábie, no to je jako jasně. Že vraj no. v Soudské Arábii za ně ve školku už ponoukají? No. 500. <laughs> Ročně. Jako já upřímně na šestce si ho nedovedu představit, ale minimálně na Premier League to na šestku určitě nestačí. Víme, v minulosti tam bol ten záujem Barcelony, on sám podal, že se Ligu majstrov. Taky, taky, ráně nevím, je to přesně takový ten hype hráč, který je v League hrozně dlouho a je v malém týmu, takže kvůli tomu jako hypovaný. Víme, že by šel do United, tak asi by šel vedle Kasemíra a bol by tým ofenzivnějším hráčem. Dejme tomu, kde by skončil United, že by se hrál jako double pivot oni dva. Liverpool kvůli tomu, že prostě tam je fakt obrovský problém uprostřed hřiště, ale zbytek toho týmu je fakt mega dobrý ta výstupní klauzule je moje podmínka a kluby, který ji odmítnou splnit, tak by se vyškrtli z toho seznamu a vybíral bych z těch dalších, kteří o to budou mít zájem. Ty mě neposloucháš, ty, ty mě vůbec neposloucháš. Dajme to. Ne, nepodepíšeš 4 lety, kámo, to je úplná sračka, proč by podepsoval Raj lety kontrakt. Teď moje 24, to bude 5-6 lety kontrakt, že jo? Minimálně pět let je jako jistých. Ale kámo, to ale řešit úplný na... sračky, tohle mělo Mbappé prostě. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Roskecána klasická zdraví, úderná dvojka, velká práža. Ahoj. Ahoj. No a Velko, pojď nám říct, jaký témata máme na Hero Hero, kromě toho, že na začátku máme jeden sraz fanoušků, lidí z fotbal netradičně a všechno info je na Hero, pojedeme vlakem do Vídně, sraz bude ve vlaku a potom tam budeme mít jeden, jeden večer ve Vídni, kde dáme nějakou párty nebo se půjdeme pojet do města a tak dále. To je první věc. Druhá věc, že jedeme na finále Ligy mistrů a jedeme do Milána. Nejedeme do Istanbulu, víme, že finále je v Istanbulu, ale jedeme do Milána a chceme zažít tu atmosféru jako místních fanoušků v Itálii a samozřejmě pokud by vyhrál Inter, tak bychom zažili úplně brutální atmosféru. Takže, takže na to se jdeme podívat. A samozřejmě vy, co jste všichni na Hero, tak uh, můžete jet s náma. Info bude uh, normálně na stránce herohero.co, lomeno fotbal netradičně. A velko řekni nám, jaký máme témata první na Hero, co budeme probírat v té bonusové části. Mm, končí sezóna a to znamená, že prestupové špekulácie budou vlastně naším takým tým asi hlavním tématem. čili máme tu už nějaké prvé prestupové špekulácie, Pozrime sa na, na Arsenal, pozrime se na Barcelonu, víme, že Busquets teda už definitivně dvihol poslední trofej v Barcelonie nad hlavu, takže pozrieme se na Busquets a rozoberieme, či je najlepším definitivním záložníkom historie, plus na tie možné alternativy za něho. Dále tu máme Manchester United, který podle Fabricia Romana se teda rozhodol, že podpisujeme útočníka, Brighton je do Evropy, máme tu nějaké, a uh, věci ohledně ještě arzenálu, No a na závěr taky náš bomboník era Ronaldo Messi Podolský pokračuje. Toto, všechno na Hero Hero. Plus samozřejmě otázky live z Discordu. Yes, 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 yes. Uh, takže klasicky jedeme, jako každý pondělí, tak jedeme live tady na Discordu, první vždycky jedeme ten týmový, teda první jedeme rozkecáno a potom hned jedeme, jdeme s nějakou hodinovou pauzu, jdeme potom hned uh, ještě týmový podcast. Mm -hmm. A Velko, jaký témata máme teda na YouTube? City získalo oficiálně titul, Spalety Odchází odchádza zrejme z Neapola, Juventusu hrozí ďalší odpočet bodov, no a v Bundesliga sa schyluje k veľkému prekvapeniu, kedy Bayern Mníchov odovzdal titul Borussi Dortmund a tá je vlastne už iba jedno kolo od toho, aby po 10 rokoch vyhrala titul. Yes, yes. A čím začínáme teda? Začínáme Manchester City. My hmm. sme to už asi nejako všetci tak očakávali, že už je to teda akože veľmi blízko, že chýbal iba čo jeden bodík chýbal, alebo koľko. Hmm. Uh, vidíme nakonec že to Manchester City alebo Manchester City bylo ještě uľahčené, kdy vlastně Arsenal nezladal svůj zápas proti Nottinghamu Forest a takto darovali si titul. Dá se povedať, že už na podnose. Tak Luky, ako by si to zhodnotil túto sezónu Manchester City, majú teda prvú trofej odčerknutú a kto ich zastaví? Pýtam sa, 5 sezón, 4 tituly, jedenkrát to teda dokázal Liverpool. Hmm. Vidíš tam nějakého super, který by se jim mohl v následující sezóně rysovat a já tu mám potom nějaké další zajímavosti fakty, které vyplynuly z toho, že si ty získalo titul. Hmm. Jako 100% budou zase největší favoriti, to je jasný, ten kádr jich je nejlepší, uh, mají nejlepšího trenéra a plus ještě teďka mají i nejlepší útočníka s Haalandem, takže podle mě jsou jako kompletní balíček, nic moc jim prakticky nechybí. Jediný, co by mohl nějakým způsobem ublížit, ale já si myslím, že i tak by ty hráče nahradili, tak jsou právě odchody, že třeba pořád se řeší odchod toho Bernarda, že jo. Ale nemyslím si, že je to nenahraditelný hráč v tom systému City. Je, je samozřejmě výborný, je fantastický a těžko by hledal někoho takového, ale podle mě zase Guardiola by to vymyslel nějak, takže by se lehce upravil ten systém a. A prakticky bychom i nepoznali, že odešel jako jeden z jejich klíčových hráčů. Takže Okrem Bernarda to... se teda hovoří, ještě o odchodě Gunda, to budeme rozoberať, uh -huh. Laporte zřejmě odchádza a uh -huh. zabudl jsem ještě na jiného futbalistu. Uh, Gundo, Laporte, Bernardo uh -huh. a ještě jeden tam je. To je tak to jsem nezachytil, to nevím, koho myslíš. Alebo jsem už... No dobré, tak asi tyto traja iba, teraz tam, či mi někdo naskočí, nebo mm. alebo ne. A klidně nám napište do komentářů, jestli jsme na někoho zapomněli, kdo, kdo se řešil, že by mohl ze ještě odejít. Laporte, Gundo, Bernardo, asi tato trojice teda iba. Mm -hmm. To jsou nějaký další hráči, kteří by mohli odísť. Víme, že vlastně před letom odišel Sterling, Žezu, Zinčenko. Tiež tak, aby som povedal, že stabilná trojica. Ještě kancelo možná, protože Kancel, ten, se co bude vracet stování, že mm -hmm. jo. Takže kanceló, takže, to... takže ty si myslíš, že i když tyto hráči odejdou, že to bude absolutně v pohodě? Tak je to o tom takhle. Podle mě neodejdou všichni čtyři. Jo. A to si klidně vsadím. Mm -hmm. A za druhý určitě přijdou za ní náhrady, nebo za ty hráče, ať už to bude kdokoliv, Takže tak já Tak si... samozřejmě přijdu, otázka, jak se chytí. Lebo víme, no, že ten právě... systém je specifický a že některý mm -hmm. hráči mají problémy se do něho okamžitě dostať. Mm -hmm. Vít například kancelo. Jo, souhlasím, souhlasím. Ale myslím si, že Guardiola jednak má dost široký kádr. Jo, takže třeba odchod Laporta si myslím, že nebude mít vůbec žádný vliv. Jo. Samozřejmě, jako někdo přijde, ale reálně Laport teďka stejně není ta volba číslo jedna. Je, ta, je tam před ním, ať už AKE, Diaš, Akanji. Akanji, Jo, minimálně tyhle tři jsou určitě před ním. Já například osobně vím nahradit dvojicu hráčů jedním. No. Laporte Kancelo, když odejde. Přijde Joško Guardiol z Lipska. Mm -hmm. Vystarané. No jasně. Jo, Protože například. City vidíme, že zjavně nepotřebuje nad uh, krajných obrancov. Nový kontrakt mm -hmm. podpisuje Rico Lewis. Ten by vlastně ostal jako alternativa na, na pravou stranu. A to, mm -hmm. že odíde Cancelo a Laporte vlastně vyřešíme právě jedným Guardiolom, který bude hrát toho ľavého obrancu Lomeno stopéra, Podle toho, v jaké fáze hry se nacházíme. Mm -hmm. A Ťažko povedať možno do budoucna, ono by to chcelo asi nejaké a nejaký čas, by Guardiol mohl mať aj nejakú schopnosť hrať v strede poľa, ale nechcem nejako predbiehať, nevieme, hmm. to musí vedieť Guardiola, alebo to musí vyskúšať. Vyvedeli sme yeah. to na posledný hrať Akančo a zvládol to. No, to je... To je, to je ale akože Guardiol je za mňa vynikajúce meno pre Manchester City a jo, hrozne by som ho tam... Nechcel by som ho tam vidieť, ale ako dávalo by to zmysel z ich strany. Mm -hmm, mm -hmm. Jo určitě, I, jak už fotbalově technicky, tak jako po všech stránkách by mi tam taky mega seděl a zároveň i tu univerzálnosti, že dokáže vyřešit toho levýho beka takže to stopro a, a potom bude určitě důležitý jako střed hřiště, protože já, já si nemyslím, že odejdou oba že já si spíš myslím, že odejde jenom jeden z dvojice Gundo Bernardo mm -hmm. že nemyslím si, že by jako pustili oba, že prostě pokud se s Gundem nedohodnou na nový smlouvě tak Bernarda nepustí to, to, si jako myslím, ale samozřejmě to tak jako nemusí být, jo. Ale... Já jsem že taky skeptický, lebo vidíme, že ty hráči například aktuálně v City jsou dost univerzální, to se asi zhodněme. Uh -huh. Viděli jsme v posledním zápase Foden hrať v středě zálohy. Mm uh -huh. znamená, že nějaký hráč by přišel, kdyby šel Foden do středu hryska, ale přišel by kýdělný. no, Že vlastně, ak nenajdeme vhodného středního záložníka, stále budeme alternovat takto a nezabudeme uh -huh. na to, Čo sledujeme, že se děje s Julianem Alvarezem, který ano, je vlastně Cowboy za Haalanda, stále ho vidíme ještě i na hrotě, ale v kolkých zápasoch? On už hrál v středě zálohy. Mm -hmm. Hrál, dokonce já jsem byl na tom Fulheme, mám tu dres Williana a on tam hrál vlastně pod Hálandom. Mm -hmm. a Takže to je možnost, která To jsou možnosti, se dost, které tu no. mm -hmm. Jo, ale zase, koukej, zase nemůžeš to brát tak, že máš tam univerzální hráče a nepřivedeš náhradu, protože nemůžeš těch hráčů mít 15, jo. No Ty prostě potřebuješ mít i nějakou šířku toho kádru. Takže samozřejmě Alvarez se může stáhnout, může hrát v té pozici, ale stejně bude muset přijít určitě, jako nemůže odejít Bernardo, Gundo, Cancelo a Laport a nemůžeš všechny čtyři nahradit Vardiolem. Jo, no, no jasně, bude no jasné. Stahovat někdo jiný. No jasně, jakože určitě potom potřebuješ, a nahradíš teda, uh, dajme tomu, vymyslím si, uh, Bernarda Alvarezom, Mm -hmm. tak samozřejmě potom potrebuješ někoho do těch ofenzivnějších pozíc, ale mm -hmm. toto je právě že super, že ty hráči jsou univerzální, hrať viacero pozící a nemusíš teda teď například poviem, dvoch záložníků a ti vypadnú, ale stačí ti najít z jedného top a potom najít z jedného top krídelníka například, mm -hmm. toto je mm -hmm. jakože velké plus. Jo, souhlasím s tím souhlasím s tím, no takže, takže asi tak, a co se týče tý konkurence hmm, tak jako měl by tam být arzenál? Pokud hmm. dobře posílí, tak ten Arsenal jako by fakt měl být silnej. Řeší se ten Declan, že jo, ten by samozřejmě to zvednul jednoznačně. Otázka, jaký další pozice se jako budou řešit, ale ale určitě Arsenal, pokud i zlepší tu šířku kádru, jo, viděli jsme, že prostě sezonu dohrávali s holdingem na Stoperovi, to prostě jako nejde. Ale pokud by zlepšili tu šířku kádru a doplnili Respektive nějakým způsobem zlepšili i ten střed hřiště, uh, například tím teklanem plus stejně do středu. Pokud moji odchází odchází, tak musí přijít ještě jeden hráč. Budeme rozobrat na Hero Hero zálohu Arsenalu. OK. Uh, takže Arsenal částečně by to samozřejmě mohl být. Uh, Liverpoolu vidíme, že ten závěr sezony má hodně silný zase. Teďka teda ztratili s tou Aston ale za mě Liverpool je jistý, že přivedou podle mě dva střední záložníky, protože odchází ranec hráčů zadarmo. Víš, co je tam? Chamberlain, Keita, Firmino, Milner. Milner. To máš čtyři hráče z toho, tři střední záložníci odchází zadarmo, plus odchází i Artur, který samozřejmě jako úplně počítat, ale na druhou stranu pořád to byla jakoby možnost v té sestavě, takže prakticky čtyři střední záložníci ti odchází. Mm -hmm. A jasně, oni moc nehráli, ale nemůžeš to nahradit jedním, takže je prakticky jistý, že přijdou do Liverpool dva střední záložníci. A upřímně jako Liverpool s dvěma novýma středníma zážníkama bude mega silný, zase, mega mm -hmm. silný. Protože tu ofenzivu mají výbornou. Tak už ta vidíme, definic... zako hrajou. No No právě. Právě. A teď si představ, že ti do toho přijdou prostě dva střední záležníci nějaký jako fakt kvalitní, tak ten Liverpool podle mě bude z mýho pohledu, jako zase druhý favorit, jako druhý největší hned po city. Mm -hmm. Pokud posílí ja. ten střed hřiště. My sme vlastně v milom podcaste chválili Guardiolu. Mám tu teraz zo pár faktov, ktoré vyplynuli z toho, že City získalo teda už oficiálně ten titul. Spomedzi vlastně manažérov, alebo spomedzi tých týmů, které sú v topek ligách, tak odkedy vlastně Pep Guardiola začal svoju púť jako manažér, víme, že v Barcelone bola to sezóna 2008-2009, tak najviac uh, ligových titulů získal právě on 11. 11 ligových titulů pre Guardiolu, od roku 2008, respektive 2009, kdy dvíhal tu prvú La Ligu, hmm. to je neuvěřitelné. No, vlastně iba v troch sezónách to dobré rád tam, nevyhrál titul. To je neuvěřitelné, no. Druhý je Allegri, ten má šest ligových titulů, potom je Conte s pětimi, Ancelotti s so čtyřmi a okrem Ancelottiho má štyři ještě Blanc a Jose Mourinho. Hmm. 11 ligových titulů. Nikto nemá větší. Prostě čo rok to titul? Když hmm. si přidáte k 2009 11 titulů, jste v roku 2020, takže 3 roky bez titulu. To je, to je, to je šílené. No, pra, to je, jako je to neuvěřitelný a to je i důvod, proč já jsem minule říkal, že za mě Guardiola skončí kariéru jako nejlepší manažer v historii fotbalu. A když tak teda rozmýšlám, tak vlastně jiný k tomu vzal titul, byl Mourinho v té jedné sezóně v Reále. Mm -hmm. Následně to bol někdo z Premier League kedy Guardiola iba přišel do Premier League Nevím, kdo vtedy vyhrál Ale City bylo, ak se nemýlím, tretě To mohla být Chelsea náhodou. Jestli to nebylo Conte, no Alebo, alebo Conte Může být, nevím A vlastně třetí titul to bol Klopp mm -hmm. Čiže on jen třikrát nevyhrál titul To je suveréna dominancia Hmm. Uh, potom, čo sa týká nejakých ďalších týchto, uh, tak vlastně Pep Guardiola, len piatý manažer, ktorý vyhrál 10 a viac tých uh, major trophies uh, v anglickom v anglickom týme mezi major trophies rátame vlastne všetky tie poháre okrem Community Shieldu, že vyhrál 5 krát Premier League, 4 ligový pohár a má tu aj má tu jedenkrát FA Cup. Okrem uh, Vlastně Pepa Guardiolu to získal i Alex Ferguson, Ferguson Bob Paisley, George Ramsey a Arzen Wenger. Čiže len piatý manažer, ktorý vyhrál za anglický klub viac ako 10 tých velkých trofejí, poviem to, hej. A dokázal to za 7 sezon. 7 sezon, toľko trofejí. Neuveriteľný Pep Guardiola. No a máme tu potom také čísla, už, ktoré sa týkajú napríklad Erlinga Haalanda, ktorý strelil 36 gólov, a je to vlastně nejvíc gólov za tým, který vyhral uh, nejvyšší soutěž v od čias teda Drakea, čo bolo v sezóně 34-35, teď Drake dal tedy 42 gólov jako majster Anglicka uh -huh. Erling Haaland 36 v prvej sezóne vo veku kolko? 22? 22 nebo 23 no to je neuvěřitelný úplně 36 gólov to je Pardiali. To je crazy, no. To je crazy. A to je jako halant jeden z těch důvodů, proč si i říkám, jako kdo to si ty dokáže sesadit, víš, protože i, i ze vší, jako se všem respektem k Arsenalu, tak dokážou to s Chesusem? mě se to dokáže iba Guardiola. Tým, že odjde. Hmm. Anebo ne, a prostě viděli jsme, že Klopp samozřejmě to dokázal v nějaký, v nějaký sezóně a potom tam dvakrát byl fakt kousek od toho, že hodně, hodně malý kousek. Víš, že my se bavíme o tom, že Arsenal letos jako ved, vedl, dlouho ligu, ale ve finále oni skončí s nějakou třeba desetibodovou ztrátou nakonec třeba. A tak toto už asi teraz nemůžeme hodnotit, že prehali s Nottinghamem Forest. Já, já, to už nějak neberiem. Za mě Arsenal ten tým, který prostě bojoval vlastně skoro dá se podat do posledného dňa o titul. No za to, mě mě už teraz... to není, to není v žádném případě do posledního dne, oni ne, ne, prostě 35. kolo. Do... No. To je ale, za mě jako... jako jo, ale už v tom 35. kole prostě to bylo prakticky nereálný, protože si ty by museli dvakrát ztratit, jo. No, no. Jednou prohrát a jednou remizovat. No jasné, jakože, že souhlasím. Tak to tam... Si, to, to, je, to, to, prakticky už bylo, jako podle mě bylo hotovo, potom se si v zápase skoro. Ale to, víš, to vravíš iba proto, že, že, to je City a máš v nich takovou mm. tu ale kdyby to byla normální soutěž, tak prostě pověsi, no, ještě je tam šance. No a, a, podle mě ale zase naopak, jakoby to říkáme, že protože je to Arsenal, tak vlastně nevadí, že je to 10 bodů ztráta, ale řešíme, že prostě vydrželi dlouho a teď už je vlastně jedno, že prohráli. Jakože víš, za mě ten, kdo bojoval s nima, fakt dokonce byl Liverpool prostě. Alebo to bylo jakože vysloveně do posledného dne, já chápem, no, ale prostě Arsenal tam to, to bol, je... do 35. 36. 36. kola tam boli. Cháme, do 36. kola nikdy nebyli, 36. kolo je teď, že jo? 36. 36. No, City má furt 36. A jakože oni prostě v 36. kole ztrácí 7 bodů s tím, že má City zápas k dobru, to je prostě 10. Ale dobré, ale ty už tam řešíš právě tu prehru s Nottinghamom. No jasně. To, to, už, sú, to, to za mňa už je nepodstatné. To už aj Arsenal může okašľači či tam bude 10, alebo 15 bodov. To, to nehrá rolu. Tomáš to máš to jisté, jako se fanoušky Arsenalu těšili z toho, keď mm. Tottenham bojoval o titul s Lestrom. Lester, mm. Lester to nakonec vyhral a následně to Tottenham úplně vypustil. Arsenal jich obehol a potom se těšili, že jsou pred ním. Ale pro to nemalo výpovědnou hodnotu. Jo, ale jakoby to ty řešíš jako furt jeden zápas s tím Nottinghamem, ale víš, že furt prostě, když se podíváme v posledních jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, v posledních osm zápasů, tak Arsenal prostě vyhrál dva a prohrál tři. Mm -hmm. A to prostě není závěr sezóny, není to závěr sezóny týmu, který může vyhrát ligový titul. A, a, já jakože vím, že to jako fanoušci Arsenalu to jako nebudou s tím souhlasit a se neponesou dobře, ale to je podle mě prostě fakt, ty nemůžeš zakončit sezónu tímhle stylem, Teď to je a. prostě... Kámo, no, no tak sorry, ale nemůžeš prostě vyhrát dvakrát z osmi zápasů, pokud chceš vyhrát titul. Ale že to je jasné, že to je jasné, ale za malé nadbehnuté něco, ne? Jak to myslíš? No tak, já ja vím, že vyhráli dva zápasy z osmi. Teraz to, no. například s tým Nottinghamem. Euh, dobře, to už neriešíme. Lebo tam už ten titul odovzdali. Ale keď se na to pozříš tým štýlom, tak dobře, oni vlastně, ty remízy, které mali, ty můžeš rozložit na úvod sezóny, do středu, kdekolvek chceš. Prostě uh -huh. je to remíza. Prostě hrá se na 38 kvůl. Mhm, uh -huh. ano. No a Nějak... taky klidně je rozlož, ale furt ten zaujímalo... rozdíl bude 10 bodů. No, no bude, ale proč bude? Lebo teď jsi s Nottinghamem, dajme tomu. No dobře, kdyby neprohali s Nottinghamem, tak to bude 7. No. No. Což je furt hodně, že jo? prostě není bod 2-3, který jako by měl Liverpool. Tak stačí, když ti povím, že ukončí se s 84 bodmi, co je pro mě víc dost. Jo, neříkám, jako, že to je málo, ale jenom, jenom, jenom prostě. Jakože prostě takhle, stalo se přesně jakože to, nebo ne přesně to, ale to, co, nebo to, no, o to čem se jsme se bavili, Arsenal, co se týče Arsenal. V 4 zápasoch ztratili uh, nějaké body navyše. 4 zápasy. City má 4 remízy, 4 prehry, oni mají 6 a 6. Mm -hmm. Z toho ty 2 prehry přišly teraz. Za mě to mm -hmm. je fakt těsný boj, sorry. Sam Len to, to... ulehčili City, ale... Vůbec no brutálně, ale, jako... ale o to jde přece, že jo. Tebe nikdo nehodnotí za to, jak hřeš v lednu, prosinci. Tam je mě prostě důležitý, abys to dotáhl od začátku do konce a ne tak jakože poslední dva no, je úplně jedno, Tyhle, byli, dobrý, byli jsme dobrý a vlastně jakože tak to nevadí, že skončíme o 10 bodů druhý. Jakože, nevím, za, za mě ten konec je absolutně šílený. Jakože, up, jakože ze strany Arsenálu. A když se bavíme o konci posledních 10 zápasů, tak je šílený. Samozřejmě, mm. že ano. Ale já se bavím vyslovně o tomto konci, že mě už nehrá rolu, že ti teraz ještě Arsenal z Wolves zase prehrá, nebo neprehrá. Je to úplně už jedno, já to tomu nedávám nějakou váhu. Hmm. Já jako to asi, jestli prohrou z Wolves, nebo ne, ale jako v žádném případě nemůžeme Arsenal dát na úroveň Liverpoolu, který bojoval s titul. titul. To je prostě rozdíl, jestli ten titul prohrájí v no, to... nebo v To Jasné, prostě není ne, ne, ale vím, ne... z Wolves, tak prehrájí z Wolves. Jo, to mě... mě nezajímá vůbec. Mě, mě jde o to, že ten jako, bodový rozdíl je desetibodový a oproti tomu, nebo je sedmibodový, pokud si ty samozřejmě vyhrají, tak, tak bude desetibodový, ale že prostě Liverpool byl fakt ten tým, který to jel brutálně vyrovnaný do posledního kola a i v ty momenty, kdy o to jde jako nejvíc, protože nejvíc o to jde v ty poslední kola, kdy je největší tlak a tam Arsenal prostě z arzenálovatel, tak, tak jakoby jsme prostě říkali, že je to něco, co se jako může stát. A, a Liverpool to dotáhl až do konce, ale samozřejmě si ty měli třeba. Víš, že si vzpomeneš, když Liverpool nevyhrál ten titul, že si ty snad půl roku neprohráli? Víš, mm -hmm. že tam měli úplně ten winning strike. A Liverpool taky každý den vyhrál, každý týden. A taky si mohli říct čtyři kola před koncem. No, a oni už stejně nestratí, to už je zbytečný, to už můžeme prohrát a ten titul jim dát rovnou. To mm -hmm. podle těj... také se nechová šampion, že jo. Když si při té šnůře, tak uh, bylo tu vlastně. <coughs> 15krát se stalo, že vlastně v anglické top divizi vyhrálo nějaké mužstvo 12 zápasů v rade A věrky, či neverte, z toho 5krát, čo je 33%, to urobil Pep Guardiola. Hej, takuto šnůru. 12 zápasů v rade výhra 5krát to Pep Guardiola. E, taká zájímavost No a tím, že vlastně Manchester City vyhrál titul, tak vlastně stal se iba třetím týmom který dokázal za 6 rokov vyhrať x nejvyšší súťaž. Raz to dokázal teda Liverpool sezóny 79, 80, 82, 83 a 84. Ta 81 jednotka im tam chýbala, aby teda e, dali tu peťku magickú. No a samozrejme druhým týmom je Manchester United, to boli sezóny 96, 97, 99, 2000 a 2001. Tam jim chýbala ta 98 čka ak sa nemýlim, tak to jim zobral Blackburn, ak sa a mi paměť neklame. Takže tohle opět hovorí o tom, že skutečně toto City 2018-2023, můžeme zaklato to uzavřít, je něčím vynimočné. Jo, jako jednoznačně, jednoznačně jsou jako výjimeční. To jako o tom, o tom žádná. No, jako a... City je prostě brutální. To je, je, to, je to neuvěřitelný jakože. Ale chtěl jsem chtěl jsem jenom poukázat na ten arznal, že jako z mého pohledu na to, jak to jako měli rozjetý, tak prakticky No pokašla, to. Vlastně, vlastně, nikdo to neřeší, protože to je Arsenal, když to tak řeknu. Že kámo, kdyby se tohle prostě stalo Liverpool nebo Klopovi, tak, je, tak podle mě to jakože, jakože mnohem více to jako hrotí. Víš, než, než to, že se řekl, hm, tak jako Arsenal jsme to stejně nečekali, že vlastně v pohodě jsou druhý. Jako. Tak ono to řeší, ale, ono to řeší s takovou tou humornou stránkou. Hm. Hm. Ale nerieší se to jako nějaký jak to povedať možno, že šok. Tak to hmm. mám nejako opísať asi správně? Neviem, či to sa vyjadrím správně, on se to rieši, že no slovník spadol, bla, tak akože humorne si to ľudia robí srandu, ale nerieši se hmm. sa to jakože úplný šok, škandál, že tak to pokašľali. Keby to takto pokašľal a bylo by to iné za mě, No, no tak to je úplně neporovnatelný. No to... Hmm. No, to určitě. Určite áno. A chcel som tu vytiahnuť ešte jednu vec. A to je to, že vlastně Manchester City Strelil v domácích zápasov 100 gólov v této tej, sezóně Všetkých soutěžích A je to vlastně o 34 gólov viac, ako má Druhý, najčastější strelející tým V rámci Top 5 League 100 gólov má Manchester City Druhý tým 66 Bajlníchov Potom je United 65 Borussia Dortmund 58 A Real Madrid 57 Takže Ďalšia věc do vitrinky Pepa Guardiolu, neporazitelnost na domácom ihrisku to je prostě jeho asi silná stránka v této sezóně, zvlášť. To je ta 100 gólov doma. To je demontáž, demontáž. Jo, to je neuvěřitelný, no. 6% z tých gólů dali do sítě Manchester United. A <laughs> <Hezky, hezky. laughs> Aby som to nějakou uzavrali. Podle mě pár procent ještě <laughs> Na Wembley, chvála bohu. Jo, tak jo, to je pravda vlastně, hmm. Takže uh, tolko toľko Premier Manchester City. Já ja tu mám ešte takú jednu vec, uh, která ktorá je sice o nějakých pár tém nižšie a týka se vlastne Barnu Mníchov a Jozúky Kimicha. Víš, taká špekulácia, samozrejme rieši se sa Barcelona a rieši se aj možná výmena Kimicha uh, Kimi Cancelo. Samozrejme už idú aj reči, že Kimich neodíde a tak ďalej a tak ďalej. Ale keby si tak představil toho Kimicha na pozícii kancela v Manchester City, Hmm. To by byla jaká mašina, ne? Hmm. jako, jako jednoznačně, ale podle mě to je absolutně jako nereálná věc. No. Jakože víš, že... Co je nereálná věc? Jakože by Bayern... Že tím jich půjde kýmich... preč? No. Ale že on bude chcet, alebo že či ho pustí? No... O... Já si to myslím, obecně, kýmich obecně, kýmich že se to stane vel... prostě. Aha. Že se to stane. A mě vlastně jakože... Já že si zase prostě... myslím, že jak bude chce odjít, tak odíde. Mm. Tak to, jako mě by mega překvapilo, pokud by Kimich odešel v létě. Ale jako samozřejmě stát se to může, že jo. Řekne si, že prostě už tam dosáhl všechno, chce něco nového. No právě Proč o tom nejde. No, no jakože samozřejmě to jako může stát, že jo. Tak ale já si nemyslím, že se to stane, no. Levandovský. Jo, ale jim, jim končili smlouvy, podle mě to bylo... Kimichovi jako by by končí 25? No. Máš po dva roky, že jo? Fůj, ví, že... No jasné, ale jako... Kdyby to byla že... roční smlouva, tak asi bych... Já si osobně myslím, že išlo. Kimicha jsme vždycky mali za... Uh, tak prostě, že nikdy se neriešilo jeho odchod. Mm. A to, se to zrazu řeší, mi přijde také dost zajímavé. A mm. nemusí to být zajímavé možná toto leto, ale to další už může. No to už je už že to, to, že se to, to... to rieší. A představa Kimicha v Manchester City je prostě šialená. Jako jsem si mm -hmm. schválně máš to aj ty v tom Worde, ty, ty pri, téme Bayern Mníchov, ale keď sa pozrieš na jeho čísla, pokročilé statistiky, akože prihrávky do poslednej tretiny ihriska, 9,13 za 90 minút, percentil 99. Nikto na svete nedá viac prihrávok do poslednej tretiny ihriska jako on. Potom tu máš progresívne prihrávky, dĺžka progresívnych prihrávok, Celková vlastne vzdialenosť prihrávok, počet prihrávok, progresívne prihrávky, všade percentil 99, najlepší na svete. A teraz si hmm. představ, ako on z tej pozície toho pravého beka chodí do stredu pola a vysílá tyto kolmice, tyto prienikové prihrávky, alebo vlastně ty prihrávky zo štandardiek. Jo. Bych vysílal na toho Haalanda, alebo na toho Děk. Kevina. Uh -huh. a hej, že vlastně Kevin by nemusel jít až tak hlboko, ale vysuval bych, no ako mě, ten Kimik si ty hrozně desí. Jo, kámo, tak Kimich je absolutní zvíře, pro mě je to jako dokonalý fotbalista. Já pořád říkám, že Kimich je nejlepší fotbalista, kterýho jsem kdy viděl naživo hrát. A to jsem viděl hrát i Messiho a Ronalda. A tím nechci říct, že Kimich je nejlepší fotbalista v historii, ale výkon, který hráč předvedl z těch zápasů, kde já jsem byl, tak já jsem nikdy neviděl nic takového, to, to, jako to, co předvedl prostě Kimich. Mm -hmm. to je, já, já ho prostě absolutně miluju, pro mě to totální genius a, a je, je, je neuvěřitelný, jaký má jako prostorový vidění, jak pracuje s tím, že má za sebou někoho, jak naopak je klidnej i, i v momentě, kdyby jako mohl být ve stresu, že ztratí ten míč, jak přesný má přidávky, jaký má neuvěřitelný přehled. Je, je to crazy. A já, já, já jsem ne, takhle, neviděl jsem naživo Iniestu se ša, Šavem, ale ale říkám ti, jako to, co jsem viděl s kými, od Kimicha, tak to, to je to fakt neuvěřitelný. Proto jsem rádi, že za mě je to reálné a kým bude si odjít, tak prostě ten Bayern může opustit. Si to no ale, ale, za mě ne tohle léto, no. Jo, ale to další je už velmi taky, by som povedal, reálné. A, mm -hmm. a, samozřejmě, já ja by som povedal, že to, ani, že to hlavně závisí od Kimicha. Mm -hmm. A od toho vlastně, aká je povaha. Protože on může být mm -hmm. taký ten Filip Lám, když si povie, som tu v Níchove, jo, je mi tu fajn, jdem si na Oktoberfest, vím jazyk, som tu doma, som v najlepšom klube v krajině, čo viac. Mm -hmm. Jo, to je jeden. A druhý pole taky, že ty vole, tu vyhrali, neviem, koľko má kým tých 6, 7 možno už v rade, neviem. Mm. Možno 8. Asi těch 10 nebudem mm. mať, ale prostě povie si, všetko som tu vyhrál, Ligu majstrov som vyhrál, se, chcem skúsiť niečo nové, vieš, podobne ako Basti, uh, Alaba a tak ďalej, že už prostě si presítený do slova toho Bayernu a mm. chceš skúsiť nejakú novú futbalovú ambíciu. Mm -hmm. A podľa mňa, keď si toto kým ich v povie, tak tím pádem se zrazu stává z něčeho, co bys si možno před dvomi rokmi nevěděli představit, aktuálna téma. Mm -hmm. Jo, souhlasím s tím, no, souhlasím s tím. A zase na druhou stranu se právě může stát to, že řekne ty jo, tak chci bejt, prostě, mít těch titulů nejvíc. No, no, no samozřejmě ano, len vravím, že uh, doteraz bylo vždycky o Kimichovi ticho a zrazu něje. Jo, jo, jo. jo. A podle mě jako Kimicha bude chtít absolutně každý. Pokud Kimich bude k dispozici, tak o ní bude totální bitka to je mm -hmm. absolutně každý tým na světě. No a když jsme tak preskočili už na tu Bundesligu, tak uh, ostaneme tu, nebudeme potom se tu opět vracať. Víme, že Bayern Mnichov teda prehral proti Lipsku 3 Goli uh, góly tam dával Laimer, potom tam byly uh, dva góly z penalty, když se presadil Kunku a Soboslaj. Co týka těch penalt, byl tam jeden faul a jedna ruka, jasné penalty, hlavně Bayern v druhom polčase byl úplně ztratený, úplně mimo. Eh uh, že Borussia Dortmund svůj zápas proti Augsburgu zvládla, gol tam dával vlastně Haller, který po prekonání rakoviny Ide <laughs> celkom bomby, má tam 18 na zápasov, 9 gólov a celkovo minutáž až 1100 minut. A k tomu přidatáme ještě 5 asistencí, tak to je 14 kanadských bodů za 1100 minut po prekonání rakoviny. Neuveritelný frajer, fakt. akože takto klobůčí dole. No a... Vlastně máme tu posledné kolo, další týždeň, Dortmund hrá proti Mohuču, Colin hrá s Bayernom, vlastně Bayern hrá vonku, Dortmund hrá doma. Ako to vidíš, komu fandíš? A potom máme ještě nějaké vyjadrení, které vlastně nám tam hovoria něco o tom titule a tak dále. Je to český, mm -hmm. tak potom by si to mohl přečíst. ale klidně se vyjadri zatěl. Jo, jo. Uh, takhle, já ja jsem, pokud se nebavíme o United, uh, tak uh, vlastně mimo United je asi můj nejoblíbenější tým Bayern. Mm. Jakože já fakt Bayernu mega přiju, byl jsem několikrát na Bayernu a mám ten klub mega rád. Líbí se mi prostě celý, jak to tam, jak to tam funguje, a několikrát jsme Bayern jakoby chválili a určitě na Bayern se ještě chci jako několikrát podívat. Ale čím mě jako mega nasraly, tak bylo vyhození na Gaussmana. Za mě to bylo přesně to, o čem Bayern není. Bayern nikdy není o tom, že vyhráváme, ale není to ve stylu takže vyhodíme trenéra, protože jsme první, nebo dobrý, protože jsme pořád v evropských pohárech, protože jsme pořád v domácím poháru a protože jsme v obod druhý. Tohle ti prostě může udělat v minulosti Real Madrid a nebo v minulosti Chelsea pod Abramovičem. A tohle jsou za mě dva kluby, kde je to brutálně nestabilní pro trenéry a i když vyhraješ titul, tak to pro tebe nemusí znamenat, že tam zůstaneš. Tak já to že Chelsea by to neurobila ani pod Abramovičem. Nevedím tomu. As, asi asi dost možná jako máš pravdu, Ne, no. určitě ne. Dokým byli v Lidě no. majstři, tak ne. A mali by šancu na titul. Já si myslím, jo. že ne. No, a to, jakoby to pro mě bylo jako něco úplně jako neuvěřitelného a a šíleného. A byl to taky ten moment, kdy jsem si řekl ty vole chci, aby z tohle prostě vymstilo, že za mě jako není OK takhle odstřelit jako na Gelsmana ani jako proti Tuchelovi, je to jako dobrý trenér, samozřejmě není to úroveň Guardioli ani náhodou a ani nikdy nebyl, může samozřejmě do budoucna být, ale to ten mám hype okolo něj, prosím? Stále má málo rokou. No jasně, říkám, do budoucna může být, ale momentálně to v žádném případě není level Guardioli, což je jako potom, protože ho porazil ve finále, tak se na tu úroveň dával, to je jako něco úplně šíleného. A a já o, o, o jsem myslel, Tuchelovi, a... sorry, já ja jsem myslel, že o na Gelsmanovi. Ne, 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 já se povím hmm. o Tuchelovi. Jo, jo, jo. Tak to není level, samozřejmě. No, a no, ani na Gelsman, samozřejmě, není jeho level. No, ale jo, jo, můžu říct, byl taky. Jo, a ani jeden není level Guardiole ale, ale, ale Nagelsmann se na ten level ani nikdy nedával. Nagelsmann byl jako mladý trenér, který se může uh, prostě v budoucnu samozřejmě na ten level dostat, ale zatím nikdo neočekával, nebo nikdo neříkal, že by na něm byl. Zatímco u Tuchelovi se mluvilo, že prostě je to v aktivní nejlepší trenér na světě, porazil Guardiolu tam v FA Cupu, nebo byl to v FA Cup nebo Ligový pohár a potom ještě v Lize mistrů, že jo, tak to bože, specialista na Guardiolu, bla, bla, bla. A, a, že pomalu je lepší trenér jak on, že jo, což je za mě naprosto směšný úplně. A jako z, takhle co, zpětně, co jsem, tak já jsem jakoby rád, že ten Dortmund uh, to ještě otočí. Jednak to, že prostě v té zemi to prostě byla ostuda, fakt ostuda doslova, tak já jsem ve finále i rád, uh, že ten Dortmund samozřejmě pokud to vyhrajou, se klidně může stát, že to je že to dojebou ten poslední zápas a nevyhrajou to. Ale já to určitě budu přát Dortmundu a to jenem z důvodu arogance vedení uh, na čele s kánem. Neuvěřitelná arogance toho člověka. Uh, to, že si dovolí v rozhovoru říct, že uh, že bez ohledu na výsledek sezóny jeho poz, pozice je neotřesitelná a že se jako nic nemění, je pro mě naprostý skandál. To jeho rozhodnutí, nebo on byl v čele toho těch lidí, který jakoby se rozhodli, protože mají odstřed na Gelsmana, protože si mysleli, že nedokáže splnit ty cíle. No a co udělal Tuchel, okamžitě vypadl z ligového poháru, okamžitě vypadl z Ligy mistrů, ještě s velkou ostudou, a nakonec nevyhraje ani ten titul. Možno, ještě to jo. nemůžeme uzavřít. Mo možná, ale... možná, samozřejmě, možná, je tam samozřejmě otazník. Ale za mě už teď je to prostě. Naprosto failnutý rozhodnutí. Úplně. I teď. I kdyby ten titul vyhrál. Pokud to nevyhraje, tak je to za mě úplná ostuda a za, za mě prostě to jde jednoznačně na vedení těch lidí. Nebo na hlavu. Uh... No, jde to na hlavu těch lidí ve vedení. Saliha Salihamičiča. Jo, přesně. A za, za mě neuvěřitelná arogance z těch lidí. Neuvěřitelná arogance. To je prostě něco, co, co já s Bernusem jsem nikdy necítil, Co nikdy jsem si neřekl, že Bayern by byl ten arrogantní jako klub, který si řeknou, no můžeme všechno a na nás jako nemůže nikdo. Já fakt, já miluji kulturu Bayernu, byl jsem tam fakt několikrát, byl jsem i na Oktoberfestu, já, já to mám fakt jako, mám ten klub fakt rád a ty ve, prakticky každý rok, protože United v není, tak přeju jako Bayernu. Mm -hmm. Prakticky jako ve všech zápasech. Uh, ale ale tohle, tohle mě fakt naštvalo a kdyby tam byl Nagelsmann, tak já jednoznačně přeju a faním, faním jako Bayernu, ve, ať už v Lize mistrů v Lize, tak ve všem, protože bylo by to taky bajernovský. A pokud by na Gelsman dopadl tak, že by nakonec nevyhrál jako nic, naprosto bych chápal jeho vyhození. I tak bych si řekl, ty vole, v Bayernu, ty jo, hustý, ale jako by řekl bych si OK, ale jako tímhle stylem je to, je to, za, mě, je to za mě prostě ostuda, a, a, ostuda primárně pro vedení toho Bayernu. Samozřejmě určitě není nadšený z toho ani Tuchel, protože určitě nečekal to, že prostě přijde do tří rozehraných soutěží a ve všech třech to dojebe. To samozřejmě ani pro ní není jako dobrá vizitka, ale můžeš si říct. Není, neměl tam předsezonní přípravu, neměl tohle, neměl tohle. A to samozřejmě říká Ikan, ale on to říká, ale on byl ten, kdo ho přivedl bez té přípravy. On hmm. ho mohl přivést až od nový sezóny. A potom ti dá, že no, a on neměl přece přípravu. On neměl i kvůli tobě. Mm. I <laughs> neměl kvůli tomu, že mobí nechtěl mít. On neměl kvůli tomu, že prostě ty jsi přijel v půlce sezóny a v půlce sezóny si stál za tím, že on dokáže zlepšit výkony, že pod Nagelsmanem to nebylo OK. A neříkám, že to bylo dokonalý pod Nagelsmanem. Ale minimálně tam byla nějaká stabilita a ten titul jsem přesvědčený, že by se určitě vyhrál. S tím asi ty by to samozřejmě bylo náročné, to jako nepopírám, ale, ale ten titul jsem přesvědčený, že by se vyhrál. Keď si naskroluješ, tak máš tam, že titul pre BVB a máš tam to, hlavne to vyjadrenie od Hasana Stalich je dost vtipné, mohl by si ho prečítať a já ja s tebou yeah. absolutně inak súhlasím, protože za mňa je ten, ja práve ja tiež Bayern zbožňuje, mám ich rád, tiež som tam bol a prosím mi sa to hrozně páči ten klub, ale v tým nesúhlasím a ja som tak automaticky tým pádom presedal na tu stranu Borussia Dortmund právě kvůli tomu, že jim se dá také trošku zrkadlo, že čo urobili a že aké sú následky a že to hmm. načasovanie výhadzovu bylo katastrofálne. Lebo keby ho vyhodili potom vypadnutí jednom a druhom, tak človek si povie OK, tak snažia sa rýchlo zalepiť sezónu, aby vyhrali hmm. aspoň ten titul, tak tam přišel Tuchel OK na 5 zápasov v lige. Nemám s tým problém. Ale takto pred Ligou před pred štvrťfinále, myslím, že to bolo nemeckého pohára, to je, to je dnes. Môžu sa to sami, ale já ja nie kritik Tuchla v tomto. Uh, já jsem hlavně naštvaný na Kana a na Braza, respektive ak chcete, Salihamidžiča. Že čo vlastne urobili. No a rysuje tam taký krásný inak príbeh ďalší, okrem Hallera, který teda dáva góly alebo posunul BVB na to prvé miesto. A to je príbeh Marka Rojsa, který, verke či nie, môže to byť jeho prvý titul v Bundesliga A tiež to nášmu Markeťákovi hrozne prajem. Je yes, Bylo by to hezký Roysovi bych to fakt přál a ty ve jsem se i neuvědomil, že on vlastně nemá žádný titul. Nemá žádný titul, no. On Nená přišel po, titul. on přišel jakoby vlastně po tom, co oni vyhráli titul poslední, Áno. tak on, on hned tu další zónu přišel, ne jako, že Áno, vlastně... A už tedy to už vlastně nedokázali nikdy. Ja, to je Takže hezký. Marko Rojs 33 rokov, ak se má, jak má, jak se nemýlím, jen z hlavy, mm. tak vlastně může získat první titul a ten jeden by si no. asi zasloužil, to bylo Jo, bylo by to hezký. Bylo by to a přál bych mu to mega bylo fajn. Máš tam toho Saliha Yes. Pojď. Uh, Když se podíváte na to, Jaký tým jsme před sezónou měli, je pro mě teď překvapením, že tuto sezónu možná skončíme bez trofé. Tomas Tuchel potřebuje přípravu, předsezonní, uh, předsezónní přípravu s týmem, potom bude vše lepší. <laughs> to jsem dodal dal kvůli tomu, že uh, doteraz, jako si ty povedal, že vlastně vždycky rozprávali, že vyhodili Nagasmana uh, Nagelsmana kvůli tomu, že nebudou naplněné cíle, Hmm. Jež, a teraz už úplne začínajú kľučkovať, dávať vyjadrenia, no, že potrebuje prípravu, ale však oni vedeli, že on bude potrebovať tu prípravu s tým ústom, keď ho vyjadzovali, chápeš? Uh -huh. Že mi to príde strašne také, ako z ich strany úplne, keby si ľudia nepamätali, že čo povedali. Chápeš, no. že prostě, však oni vedeli, že keď toho Tuchela tam dajú teraz, takže on tu prípravu nemal. Tak jakože teda začnu tak, také kecí rozprávat, no. že on potřebuje přípravu, no hento, A jsme z toho šokovaní A je to príde hrozně komické. Sorry. Jo, a extrémně to... jako za mě. To je úplně mimo. To... Je to úplně prostě mimo. Je to mimo. No, tam to nejde mimo. asi nic víc říct. A ještě víc, aby jsme teda přešli na další tému, je aspoň podle můjho názoru to, že Spalety podle všetkého odcházela z Neapola. Získali titul po 33 rokoch a podle všetkého Luciano Spalletti odchádza. Údanie má jisté o to, že je rozhádaný s De Laurentisom, alebo že sa rozháda s De Laurentisom. Samotný e, trenér sa už o tom samozrejme vyjadril, povedal, moja budúcnosť, všetko je definované a jediné, čo treba urobiť je, aby to klub oficiálne oznámil. Povedal som De Laurentisovi, čo som chcel. Netreba už žiadne ďalšie rokovania. Počas našej spoločnej večery sme si všetko vysvetlili. Následně, aj vlastně včera, tam Di Lorenzo závisl Interu Miláno, krásný gól a povedal, byl to krásný gól a chtěl by som ho venovat trénerovi z Paletimu. Mm -hmm. Chápeš toto, co se děje? Asi tam zřejmě bude nějaký interný konflikt, ale z pozice mm -hmm. toho De Laurentisa, že on tenhle manažera, tenhle prostě. posunul na to úroveň, vyhrál dominantně titul a vlastně mm. my se vždycky bavíme, že udržia ten tým, neudržia ten tým, kdo odíde, kto, kto neodíde a vlastně první, kdo odchází, je manažer, který ten tým vytvoril. To je neuvěřitelný. To je prostě. To je zase prostě lidi zabíjí ego. Lidi zabíjí jejich ego. Prostě to je zase, že De Laurentis má prostě ego až na strop a myslí si, že on vyhrál titul z Neapolí. On nevyhrál nic. Vyhrál to z palety prostě. Mm. A jasně, on toho spalet jeho přived, on tom žádná, takže jako má na tom svůj podíl, má samozřejmě podíl na chodu klubu a tak dále, ale tohle je za mě ukázka toho, kdy prostě člověk vůbec nezvládá své ego, na tohle doplatil Ronaldo, když odcházel z United, absolutně nezvládl své ego, ať už v United, nebo na mistrovství světa v Portugalsku, prostě jemu závěr kariéry dojebalo ego, úplně. Prostě ne nezvládl svoji hlavu. A, a evidentně to stejný dělá Laurentis. To je prostě ne, ne, jenom, musí tam být nějaký konflikt. Lebo pamětaš si, jako uh, když uh, vlastně se řešil manažer Chelsea, tak uh -huh. se hovořilo, že Spalletti tam bude, ne, že by mohl být adeptom. Uh -huh. A Laurentis uh -huh. povedal "Ne." Ale přešla nějaká doba a zrazu vidíme, že tam že zrazu už už nechce chce ostať. No, jako samozřejmě otázka, co z palety chtěl, za mě, ať už chtěl jakýkoliv, takhle, je otázka, za mě tam jsou dvě možnosti, buď chtěl velký finance, což je ale za mě naprosto, ale naprosto adekvátní vzhledem k tomu, že z Neapolí vyhrál titul, což se 30 let nikomu nepovedlo. 33 I kdyby, konkrétně. no, i kdyby měl být nejlíp placený série, trenér série A, naprosto se to zaslouží jednoznačně. Druhá varianta, kvůli který se to mohlo stát, tak je, že chtěl udržet nebo koupit nějaký hráče. Mm -hmm. A prostě třeba Laurentis chce třeba někoho z nich prodat. Nevím, může to být Osimhen, může to být Kim, může to být prostě kdokoliv. Nebo teoreticky i Kvara, i když tam je jenom rok. Mm -hmm. A to je samozřejmě ještě druhá, to je druhá varianta. Záruky, prostě, prostě, Jo, že, že, nedostal, že Spalety nedostal záruky, že dejme tomu třeba tyhle tři klíčoví hráči zůstanou v Neapoli a nebo chtěl ty záruky plus nějaký uh, příchody, že prostě chtěl investice, aby mohl vyhrát ligu mistrů, například. Mm -hmm. A třeba uh, De Laurentius mu řekl, no to ne, víš, jako, že nedostaneš tolik peněz třeba. A Spalletti řekl, buď tolik peněz, nebo končím. No on mu řekl, uh, že končí. Něco tam musí mm, být. Něco tam musí být. Hovorí to... se právě o tom konfliktu s De Laurentisom. Čo by asi dávalo smysl, keď ještě měsíc a půl vzadu se vlastně vyjadřil, že nikam neodchází, že tu odstává a zrazu vyhrají titul a bum, rozpadnuté. Tak buď tedy mm. klamal, ale on vlastně nechcel nějako, povím to, před titulom, jako? Si nemyslím, protože ten titul už byl jakoby rozhodnutý. No ale ještě to nebylo tak jenom na papíry, plus Liga majstrov. Takhle Liga to maestrov. ne, to ne, ale Spalety má taky svýho agenta mm -hmm. a minimálně si myslím, že Chelsea to určitě zjišťovala, jestli on bude volný. Víš, takže by jsme se to dozvěděli skrz je Fabricia nebo tak. Víš, že, protože ten agent by neříkal, za žádnou cenu neodejde, když by věděl, že odejde, že jsou domluvený na tom. Víš, že ten agent už by na tom pracoval samozřejmě, protože teď má teď má prostě brutální pozici z palety. A myslíš, že ještě z palety může nějako zaměšlit kartami, co týká nějakých manažerů, nevím, Tottenham se aktuálně řeší hmm. alebo v Chelsea asi už No právě, Chelsea už má početý, no tam je hotovo. Já doufám, že nepůjde do Tottenhamu, kámo, jako prostě... Budeme to Tottenham vědět... manažera. Jo, já bych chtěl vidět v top klubu prostě, a ne tady v Tottenhamu. Takže... Já doufám... Jako já bych byl furt nejradši, kdyby v té Neapoli zůstal, protože... Uh, třeba, kdyby se ještě nějak domluvili. Víš, že by ustoupil ten ten Laurentis. Mm -hmm. Jinak a... Neapolsa rozpadají nielen na manažerskom kresle, aspoň zatiaľ, alebo čo, to vím, možno spalety překvapí, že podpíše kontrakt, ale posledné mm. správy, už aj Fabricio hovorí o tom, že je tam veľká šanca, že odíde, tak vlastne mm. v backgrounde se dějí ďalšie veci a to je to, že okrem právě odchodu Spaletyho sa rieši odchod aj Kristiana uh, Giuntoliho, alebo Giuntoliho, neviem, to asi Giuntoliho uh, po taliansky vyslovuje, ktorý je vlastne športovým reagiteľom Neapola, je tam vlastne od roku 2015, a právě o jeho osobu je aktuálně obrovský záujem z Juventusu. Mm -hmm. A už všetko naznačuje, že právě i on odchádza do Juventusu. Takže to nie iba z palety, ale to jsou zrazu mm. i lidé z exekutívy, mm. kteří zřejmě odjídu... Odikl... A možná i to je nějaký další důvod, proč odchádza aj tento manažer. Jo, je to samozřejmě možné, že třeba chtěl s ním dál spolupracovat a on ho nedokázal udržet, nebo mu nechtěl dát jako dostatek peněz. Mhm. Nevíme, co je zatím, asi jako ty zprávy postupně budou vycházet, každopádně je, je to, je, je, to špatně, je to škoda a možná o to víc mě mrzí, že jsem nebyl na těch oslavách ty na pole, no, toho titulu. Mm. Sluhlasím, to, se, no. To jsme dojebali, no. Tak, nenačasovali jsme to, nevadí, mm. užijeme si to v Miláně, Inter vyhráno. <laughs> hmm. Inak... náplast. Yes, dost jako dobrá. Jinak co se týká italianské série A, tak na Juventusu hrozí opět počet bodov. A údajně by mohlo jít o, jak se nemýlím, 12 bodov. Uh -huh. Myslím, že by to malo dokonce opět 15 bodov, OK. Uh -huh. Malo by jít opět 15 bodov kvůli tým výplatám, které vyplácali počas covidu. Ale oni, že vlastne, oni tvrdili, že jim nevyplácají, vyplácali ich, ale následně ani do účtovnictva nedávali, však ako, lebo ich nevyplácali oficiálně, tak jich nedali ani do účtovnictva. Mm -hmm. A hrozím opět odpočet bodů, který by ich opět katapultoval na pěté místo a Juventus by nebyl v lige majstrov. <laughs> mm -hmm. Takže... Mm, <laughs> já nevím, kámo, ta Itálie v tomhle hrozná, to je tragický úplně. Prostě tam si furt přidávají, dávají body, ty, ať ty body odečtu až v momenty, kdy jsou si tím jistý a nemůžou to vrátit zpátky. Mm. Tyhle odpočty, že přidávají, pak to vrátí zpátky, pak jim zase něco vemou, to je potom úplně hrozný a tu ligu to zabíjí úplně. Mm. Když já se v tom vůbec nevyznám, tak jim ty, když jim to body vzali, proč jim je zase vrátili? Teď já to vlastně ani nevím, ty vole. A teď jim je zase budou, ne. Ono je to celé to napísané v té kauze k Juventusu, akci otvorí, že to po česky, tak se můžeš kludně dočítat k tomu. Ale Gio rozprává, že to kvůli kapitálovým uh, ziskom, právě já tu mám zprávu, m, zazdrojovanou a ono no sa vlastně se vlastně hovorí… o říct? ano. Celý, jo? No, keď chceš. Ok. Uh, Juventus čeká kvůli obvinění z falšování četnictví další proces. Vrchní žalobce italského fotbalového svazu dnes podal u svazového soudu na klub a jeho někdejší vedení, včetně bývalého víceprezidenta Pavla Nedvěda, žalobu. Informovala o tom agentura Reuters. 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 Žaloba se týká nesrovnalostí ve výplatách hráčů během dvou covidových sezonách a nelegálních kontaktů s agenty a dalšími kluby. Juventus tehdy oficiálně pozastavil výplaty hráčů, ale peníze údajně tajně fotbalistům nadále vyplácel. Utajné platby navíc zpětně nevyúčtoval. Nejúspěšnějšímu italskému klubu v novém procesu hrozí opět bodové odpočty. Stejnému postihu čelí v řízení u Tribunálu olympijského soudu, který před měsícem uložený odpočet 15 bodů pozastavil a nařídil nové projednání případu. Kauzu se zabývá i soud v Turíně, který by měl v pondělí rozhodnout o tom, zda bude proces zahájen. Turínský klub aktuálně figuruje v tabuce Serie A na druhém místě. Případný odpočet bodů by pro něj znamenal pát z příček zajišťujících postup do příštího ročníku evropských soutěží. Po obvinění z falšování účetnictví už v listopadu skončila kompletní správní rada klubu, včetně dlouholetého předsedy Aněliho nebo bývalého kapitána české reprezentace Nedvěda držitel zlatého míče z roku 2003, poté dostal 8 měsíční zákaz působení ve fotbale, odvolací soud ale trest Nedvědovi zrušil. Aněli a bývalý výkonný ředitel Mauricio Arivabene obdrželi od sportovního tribunálu dvouletý zákaz činnosti, který zůstává v platnosti. A potom ale když se vyjadřoval na svoji budoucnost, zůstávám tady na 100%, jsem pod kontraktem a není na mě, abych rozhodoval. Mm -hmm. Tak teraz popravdě nevím, lebo máme tu jakože, jakože dvě rozrobené kauzy. Jedna jsou kapitálové zisky, to bude asi uh, ty obchody s piany, čo máte děl, a potom tu máme toto tu. Takže prostě <laughs> reálně opět <opäť> juventusu hrozí, <laughs> že jim ty body stiahnu. To je asi pro nás nejpodstatnější, Už to bude za jednu, alebo za druhou kauzu. Asi, asi je to jedno, Uh, takže opět se celá italiánská série premiéře a AC milánu zrazu může být v ligi Takže no. si každý fanoušek AC se teda zmodlí, aby to tak dopadlo. Hmm, hmm, hmm. Ale je v tom pekný zmetok. Je to tragický úplně, no. Je to tom je pekný tragický. zmetok. Škoda, škoda, že ten Řím to takhle dojebal, no. Jako v lize, myslím. Tak oni se už potom v té isté fáze, dajme tomu po těch troch, čtyroch remízách, keď tam vidíme tu tabulku, máme ji tam nakreslenou, hmm. tak vlastně ty posledné tři výsledky, to už jsou také zrkadlo, že Ideme vyhrát Evropskou ligu. Hmm. Hmm. Ale Mourinho se tak trošku postěžoval, že nemá šírku kádru. Tak <laughs> to je klasik jo. Mourinho. Jo. Ale má pravdu jako ve finále, že jo? Má pravdu samozřejmě, no, ale on to tam vlastně vysvětloval, že kým Inter nastupí uh, vlastně před semifinál ligy Maestro v líge s dvojicou Korea Lukaku, takže on také možnosti nemá, no. To je Mourek. Hmm. Jo, ale je to tak, no, jakože. A tak čo? A je Evropskou ligu jsou v Ligě Maestro, ne? No jasně, jako jo, pokud jako dá Evropskou ligu, tak to bude crazy, že by vyhrál prostě dvě Evropské, jako jasně přijím dva konferenční liga, ale i tak prostě je to Řím, že jo, netrénuje prostě ne, Juventus. Mm -hmm. A vža, že prostě v řadě vyhrál dva evropský poháry, to je crazy, že jo? To je prostě crazy. Uh, presvědčil tě Mourinho o tom, že je to top manažer stále? Lebo na jedné straně v ligi byl, ak se nemýlím, minulou sezonu 5. Hmm. Teraz se v ligě jakože prepadl skrz to, že je jasně vědět ambiciu, že povedal, nemáme šancu. Hmm. Ale v Evropě uhral ty výsledky. A i to finále je velký úspěch, už ke to budeme takto hodnotit. Určitě, určitě. Že za mě asi pořád stojím za tím, že by mi dával smysl do Paříže. Jako určitě bych ho nechtěl prostě mít ve svém klubu. Jo. <laughs> uh, okay. dejme tomu nechtěl. Podle mě v Premier League prostě nemá šanci na to, dokud tam minimálně bude Guardiola, aby nějak byl brutálně úspěšný, protože tam potřebuješ tu koncepční práci tam už to prostě bez toho nejde, ale do té Paříže asi furt stojím zatím, že tam by to jako smysl dávalo, ale jinak se úplně extra to za mě nezměnilo, za mě není úplně ten jakože top už level, ale pořád je to samozřejmě jako výborný manažer. Ale no, za mě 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 se, už to není ten top, top level. No. Když jsme se bavili, že když šel do toho Rýmu, tak jsme byli taky, že co vlastně bude úspěch? Hej, jakože že mm -hmm. čtvrté město bude úspěch. Mm -hmm. Ale vidíme, že on poňal ten úspěch takým jiným směrem a on vlastně drtí Evropu. Jo. A to úspěch jo, jo. je. Jo, to je jednoznačný, to je jednoznačný úspěch naprosto nespochybnitelný. No tam je to jako jasný. Samozřejmě ty výsledky v Lize jako, že nemá. Samozřejmě úplně top kádr na druhou stranu si myslím, že jako v top 4 by jako měl být. A tím nemyslím, že by Řím měl lepší kádr než ty ostatní, ale není o tolik horší. Víš, a v porovnání s tím, že prostě uh, ty ostatní trenéři, kteří tam v té sérii A tak jsou, tak Mourinho má samozřejmě mnohem větší jméno. Jo. Takže... Jako jméno má, ale na druhé straně, keď se pozrieme, tak uh, prostě nevím tomu, to AC už je pohromadě delší. Chápeš? Jo, souhlasím, jo, se jako Inter, to z... Je to, to strašně prehustené a keď si vlastně opět odmyslíme to, že už to Ice úplně vypustil, tak oni vlastně mm -hmm. vždycky tam boli. Je to také, že o jednom zápase, o troch bodoch, o dvou bodoch, jakože vyrovnané. Zajímavé základ, že Ice úplně neprepadol a prostě je tam tej sedmičke, a je Atalanta, AC, Inter, Lazio, Juve, Nápu. To je asi hmm. základ. Asi všichni bychom si chtěli představit Inter čtvrtý. Ale zase všichni si víme představit aj AC Milano čtvrté, aj Lazio čtvrté. Prostě fakt je to také... No nemáš tam favorita nikdy asi. Abo no, jako no, to je jako no. je to také, že fakt máš sedm týmu a iba čtyři tam musí být. A prostě vidíme, že máme 36. kolo a tam to je úplně, že nabité. Stále. Hmm. Hmm. Hej, Takže za mě Mourinho je úspěšný v sorry. To, to, to je jako, to, mě, to, nikdo nevzpochybňuje ani a podle mě ani nemůže. Jako. No, asi, asi ani nemůže, no. Čím vlastně by som tak povedať, že já, jo, já bych ho hrozně chcel v nějakom jiném týme. Jo, já, ti říkám, Paříž by byla ten nej, to je nejlepší možná varianta Paříž. Mhm. Mm prostě Mourinho do Paříže, let's go. Tam půjde jenom o tu ligu mistrů. To, co bude předvádět v Lize, to vyhraje, to je jedno, to ne, nebude podstatný. Podstatný bude to, co bude předvádět v Lize mistrů. Mm -hmm. a já, Pavlis já, hovorí, že že Mourinho a Paris, že uh, Res in Peace, že by zabil Paris na ďalšie 4 roky. Za mě osobně Paris, Ale akože u něj nic nenasvědčuje tomu, že by oni chceli s nějakým smerom. Můj názor. Ještě uh, uh, jednou, jak to myslíš? Ako uh, Pavlis povedal, že ripéže, že vlastně opět by zabil Mourinho Paris na 4 roky ďalšie, tým, že vlastně mm -hmm. uh, No tým jeho štýlom, nákupmi a všetkým, chápeš? Vůbec, vůbec, to, to za mě je, je mimo. Uh, pokud by Paříž byla v Premier League, souhlasím s tím, ale není, oni jsou ve francouzské lize, tu vyhrajou s jakýmkoliv trenérem, ale Mourinho je trenér na, uh, na ty vyřazovací boje. A tam podle mě je výborný. Takže já osobně bych určitě, i, i reálně, kdybych byl fanoušek Paříže, tak bych chtěl Mourinho. Jako trenéra. Každou celou on... koncepciu? Ako oni tak koncepci nemají, hej? ale... Ne, právě nemají. A, a co chceš dělat za koncepci, když budeš furt vyhrávat ligu? Tebe jediná koncepce je uh, vyhrát ligu mistrů. Víš, jakože, co chceš konceptovat? A tu koncepčně vyhráš. Neříkám, že to nevyhraješ, ale jako by podívej se na Guardiolu. Jede koncepčně, je koncepčně, je jednoznačně ten jeho tým je nejlepší na světě, několik let. A furt to nevyhráli, že jo. Mm -hmm. A to tady dějí 100 bodový zisky v Premier League takže jakoby, neříkám, že to nejde koncepčně, určitě jde ale podle mě na tyhle velký zápasy, že prostě když se zase vrátíme k Arsenálu, jo, to je prostě je to psychická věc, která podle mě pod Muríněm by se, by se jakoby nestala mm -hmm. Nebo samozřejmě, jako může se stát cokoliv, ale je to minimálně trenér, který tě na to, podle mě málo, je málo trenérů, který tě na tyhle důležitý okamžiky dokážou připravit líp a mm -hmm. je jednoznačně jako jeden z nich, no Ako súhlasím, že PRP, že by to možno dávalo zmysel ten Mourinho, no. Mm -hmm. Protože oni si tu ligu vyhrajou. Já si myslím, že s tím týmom, který by tam Mourinho mal, že oni by asi nebetonovali uh, proti Lorien, tu chápeš? No jasně, že ne. Prostě Mourinho, keď mal těch hráčů tak dal tam rekordní sezónu v počtě gólov. Mm -hmm. Hej, možno by to nebyl ultramoderný futbal, ale tu ligu by si ukopal. A aj by to možno veděl... Uh, zavřít, kdyby trebalo. Mm -hmm. A myslím si, že takým Bape by se tam úplně vyšalil, že jako ty góly by tam dával. Jo. Od toho vždycky tak mě on dával těm nejlepším hráčům volnost. Jo. Byl to Hazard, který měl volnost, Ronaldo měl volnost pod ním. Mm. Takže a Mbappé by měl to stejný. No. Samřejmě, ale byl by to jenom jeden, byl by to jenom Mbappé, ale nikdo jiný, A tam jemu by bylo úplně upíč, jestli tam běhá prostě Neymar. No, jasné. On prostě buď by běhal, nebo by seděl. A prodal mm -hmm. by ho. On by se s ním rozhádal okamžitě. Ale Mbappé věřím, že to je jediný hráč, který by dostal volnost, protože je fakt speciální. A stejně tak Hazard jí dostal v Chelsea, Ronaldo ji dostal v Realu pod Muríněm. Mm -hmm. A myslím si právě, že uh, na tu na Ligu Maestru bych dokázal připravit. Mm -hmm. A možno by ten Paríž, ano, v Ligě Maestru někdy zaparkoval autobus. Mm -hmm. Ale zase vidíme, že keď se zpětně pozrieme na PSG, kdy bylo PSG nejlepší? No právě vtedy, když yeah. keď nemali loptu. Uh -huh. Ako vtedy porazili Bayern? Na brejky. Hmm. Ako, ako, hra, hrá často Mourinho? No na brejky. Rychle uh -huh. Rýchle príhávky, yeah, to... Boom, kopni to dopredu, vyhraj súboj, zakombinuj v strede a dovidenia. Uh -huh a prostě fyzicky silný hráči, to je to, co Paříž chybí, víš, že oni tam hrajou prostě s dvojcí Veraty a ty bych otlačil i já. Víš, že prostě to by pod Mourinhoem tohle vůbec nebylo, tam by byli stoprocentně fyzicky jako i silný hráči uprostřed hřiště. A, a, byl, stál, Paříž by se stala podle mě týmem, proti kterému by se ti nehrálo tak příjemně. Že prostě no i když to určitě A jako... hmm. zvlášť no, v Ligue Majestru určitě nie. Jako v Ligě si no. vím představit, že by dominovali. Jo, ale v lige by to bylo, či v lige majstrov by to bylo šialenstvo. Jo, a víš, že tam dostane, dostane tam nějaký zmrdy do toho týmu, který tě trochu vokopou, trochu tě naserou. Mourinho má tyhle typy hráčů rád, no. mm -hmm. Jo, já si to taky vám představit, ale pozera na to fakt iba očami, že prostě PS, že chce vyhrát ligu majstrov, ligu mm -hmm. dominuje, tak hledám řešení na to vyhrát uh, ligu majstrov. Samozřejmě, když na to budeme pozerať očami, že, alebo Viem, a to ani tak nemôžem pozerať, ale že PSG je v Premier League, tak prostě nechceš tam toho Mourinho, lebo ty chceš pozerať do budúcna nejako, niečo budovat, herný štýl, ale niečo. Ale žiaľ, takto Paríž zatiaľ nefunguje ani nikdy nefungovala. No jasně, No. Samozrejme, môžeme si ale povedať, že radši tam dajme toho progresivního manažera a pojďme tou cestou, ale víme, že tak Paríž mm. nefunguje zatiaľ. Ako možno sa to tejto cestovne zmení, já nevím, možno odíde Neymar, možno odíde Messi a, a tou cestou. Mm. Nevěřím, že nie, ale keď zatiaľ budeme pozerať na to, že ako Paríž funguje doteraz, že tam iba dávali mena a snažili se to nějako uhrať, tak do toho štýlu, keď tam budou ty mena a potom tí hráči, ktorí si tam dovede Mourinho, tak pre tuto ich cestu, kterou si doteraz išli, je podle mě Mourinho nejlepší. Jo, já s tím souhlasím také, no. Vidím to. Protože Zidane to nechce, zjavně. Mhm. Uh -huh. A nebo oni možná nechtějí Zidana, že jo? Alebo oni jsou Zidana, no. Takže Mourinho, PSG, prostě dává to zmysel. Dává to smysl. a já bych som pro, popravdě proti PSG s Bapem a Mourinho nechcel hrať. Taky ne, no. To je, a... to je přesně to, že defenzivně to bude masakr, že jo? A prostě tam bude jako utíkat Mbappé, že jo? To je jako úplná, to je, to je hrozná vražda, jako. No já to je hrozná vražda. A no, prostě nechceš je proti týmu, který tam bude bránit jako šialený, a nějaký dva hráči hráči dostanou trošku volnosti. Fuh. Fuh. To je by bylo smrtelné. A už vidím, že že by se stalo ještě asi viac hejtovaným ústvom. Jo, to je jednoznačně. Ale pokud by vyhrávali, tak by jim to asi bylo jedno. Jo, ale už vidíš, jako ten Paríž nemají ani teraz rádi, ľudia. A představ si Paríž, který fakt betónuje V betonuje. A ještě pod Muríněm. A ještě pod Muríněm, víš. A ještě vyhrávají, lebo prostě 1-0 a lopty ty kakas. Jako byl by to masakr, no. Mm. by si možná ten fotbal v Líge Maestru neužíval, ale keby vyhrál tu Ligu majstrov, asi by byl šťastný. Jo, a já si myslím, že on by si to užíval, protože on by právě naopak možná měl víc volnosti než teď. Tím, jako myslím to tak, hlavně jako, protože ty týmy ostatní by utočili a on by měl víc prostoru, kam může si nabíhat, víš, jakože teďka často hraje do zatažené obrany a možná by mu to i vyhovovalo víc. I když mm -hmm. se podíváme, tak Francie taky není jako nějak dominantní tým. Oni taky hrajou hodně na protiútoky ze zatažený obrany, že jo? Mm -hmm. Takže jako... Yes, prostě Mourinho, here we go. Yes, přeju si to. nebo bylo pěkný. No a máme tu ještě aj Tottenham, který vlastně pokračuje v, to, v katastrofálnej forme. A odkedy hmm. Antonio Conte, tak ten tým sa ešte rúti dole a zjavne áno, Conte bol toxický, ale asi tam je tých <laughs> toxínov viacej. Vieme, že potom odišiel z Telvíny a stále to toxické. Aktuálně je tam Ryan Mason, to je ten kluk, který, poviem to, naštil Oleho Solšera, když by to tam povedal, on se prostě bývalý futbalista, hmm. který ktorý vlastne trénuje, určite má ťažkú úlohu a vidíme, že to ten vyhrál dva zápasy zo siedmich. A aktuálne je na 8. mieste a je dost možné, že ani nebude v Evropě, už ani v té konferenčné lize. Mm -hmm. Schválně teda ještě... Je ešte... Pravděpodobný hlavně. No, je tam ještě taký ten uh, problém, že Aston Villa hrá s Brightonom. Poslední kolo, no. Posledné kolo a vlastně ten Brighton má uh, sice lepší skóre ako Aston Villa, ale oni mají ještě dva zápasy, čiže teoreticky oni stále mohou přeskočit ten Liverpool. Mm -hmm. no to... Ale zase Brighton má zápas s City v streke týždňa. Takže je hmm. velká šance, že Brighton prehrá proti Manchester City a tým pádom v tom poslednom kole nebudú o nič hrať a mohli by to nechať Astonville a tým pádom Tottenham ostane len tak na párky na no. 8. mieste. A nebo to Tottenham dojebe samo a s Lícem klasicky. Áno, <laughs> aj, aj to je možné. Áno, aj to je možné. Tak ještě je na... ten Brentford. Že až na Brentford pod, že jo? a skončí deviatý. No. A to by bylo už asi úplně šialené. No to by, bylo, to by bylo jako tragický úplně, no. když se bavíme o tom, že dokud tam byl Conte, tak se řešila top 4 pořád. No. Nejhůř je a... to, že úplně, ty máme, no možná by skončí pátý, no, ale jako učení čekají, že skončí sedmý, osmý. Já jen připomením formu Tottenhamu. remíza s so Southamptonom, to je ten klub, který nějak zostupil už. To byla remíza teda 3-3. Následně tu byla remíza s Evertonom, to byl tiež ten tým, který zostupoval 1-1. Potom nějakou záhadou porazili Brighton 2-1. Následně prehra s Bormusom 2-3. Prehra s Newcastlem 6-1. Remíza s United 2-2. Následně prehra s Liverpoolom 4-3. Potom porazili Crystal Palace 1-0, rozprášili ich. Následně prehra s Aston Villou 2-1 a najnovště prehra s Brentfordom 1-3. Toto je forma no. Tottenhamu. A to si kámo vem, že Kane má 28 gólů v lize. To jsem chcel povedať. 28 gólů v lize a oni skončí prostě 8. nebo 9. To je jako, že bez něj by na tom byli prostě jak Chelsea, že jo? Teďka. No to já se jako ani nebyl já vím, že 8 gólů je vela, ale reálně, Kane fakt iba 8 za Haalandom. No jasně. Jako no. chápem, když povieš 20 a 20, tak je to fakt velký rozděl. Ale no. ono to, no nie je to až taky zlé. Že kdybychom tu nemali Haalanda, tak jsme všetci odvarení jak Kane ničí Premier League. No jasně. Vyť, jako 28 gólů by bylo ve většině sezóny. Najlepší strelec. No ale jako ve drtivý většině sezóny. Nevím, se to dá úplně nějak dohledat. Já už to, no. to zjistím, klidně pokračuji o Kaneovi. Jo, to, tam jako není nic moc extra co na pokračování, to je spíš jenom o tom, že, že je prostě brutální, že jo. Ale já, já, to tady mám už. Víš, že minulá sezóna měl nejlepší střelec Salah 23 gólů. Salach mm -hmm. Salah, Salah Asson 23. Uh, sezóna předtím, tak nejlepší střelec Kane 23 gólů. Se, sezóna předtím, nejlepší střelec Vardy 23 gólů. Sezóna 18-19, nejlepší střelec celak 22 gólů. to je jako úlet, ty vole. OK, tady sezóna 17-18, tak Salah 32 a Kane je druhý ze 30. Mm -hmm. <laughs> to je prostě jako, jako sezóna předtím, nejlepší střelec Kane 29. Sezóna 15-16, nejlepší střelec Kane 25. Sezóna 14-15, Agero 26 první, druhý Kane. No a že se, že teda má 28, hej? takže on by to Agero ještě prekašlel. No jasně, no. Jo, a pak to je... Napos, jako, napos, od sezóny 2013-14 tak byl Kane nejhůř dru, no, bez výjimky jedný sezónek byl nejhůř druhý nejlepší střelec z Premier League. Ale vlastně, keď tak dobře uvažujem, tak len Rasta mal v víc, jako ako teraz tých 28. Jo, jo, jo jenom jednou tam byl Salach, no. A jednou tam byl sám Kane, který měl 29. Mm. Neuvěřitelné. Jo, jo, to, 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 k, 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 k má to je Kenny Magor úplný. A je, je crazy, že prostě v tom Tottenhamu to je. Že furt prostě je v tom Tottenhamu a, a jsem že jestli přijde v letě ta změna. No. Jako, Ale potom myslím, jako že jindy, než teď, když jsou osmí nebo sedmi, budou bez poháru. I kdyby skončili v nějaký skurvený konferenční je to jestli to zajímá. <laughs> jo. Je to pravda, že vlastně oni už ani šancu na Evropskou ligu nemají. Hmm. Takže, jo, to je prostě konferenční liga maximálně. A co to je konferenční liga? To... Jo, to, je to je prostě dobrý kámo tady pro, víš, pro Westham, český Vezmi nebo. to. toto vraví, že vlastně no. West Ham, který je 14, je vo finále. No. Takže to ale, a pr prvé jsem to je obrovský úspěch. Já nevravím. No, jasně, no. Ano, super. Ale to nemôže být pred tým, pojem z veľkej šestky, mm. ktorý má takýto budget a má tam takýchto hráčov, to pre nich nemôže byť jakože úspech, nič, tak tam môžu chodiť juniori hrať, ale prostě nejakí hráči sa rozdohrávať po zranení, hráči z lavičky, tak oni si to môžu užiť. Ale ty vole pre konferenční konferenčná liga, keď je vo svojom prime, tak to je... Ja pevně verím, že ho prostě pustí a že zbalí nohy na pleci a ide. Jo, no, snad je ono. A teraz vím, že někdo poví, no do United to je výhra, ale jako, radšej toto. Hm. jako minimálně radši tým, který má tu ambici, to, že to jako nefunguje, druhá věc, ale jako minimálně, když to řeknu volbě, tak i teďka, jako se prostě vyhrál, vyhrál aspoň ten ligový pohár a jsou ve finále FA Cupu, že jo? Jasné. A, Jím, že to, indě, to v Anglicku, jako indě v Anglicku, no to je zatvorené prostě. Tam... No jasně, no. Keď si ostaje v Anglicku, tak jediná možnost je United. No on, on, prostě to dojebal tím, že nedotáhl ten přestup do City. Hmm, Kámo, protože no. Kane, kdyby tehdy dotáhl přestup do City, to byl rok před tím Haalandem, tak jeho kariéra je úplně, ne, jako úplně nesmyslná. No, jako, no už, už, jako i takhle bude brutální, ale on by k tomu přidal dalších 5-6 ligových titulů ještě. Hmm. Tak ještě to. teďka by měl dva. <laughs> no, teraz by měl už dva. No. A nebyl by tady žádný Haaland, protože Haaland by byl v Reálu, že jo? No. <laughs> Je to tak? Je to tak? No, Do toho jako, koliko že... domácích trofejí. No jasně, to... Finále ligy Maestro teraz. Jo. Puh, šialené, šialené. Hmm. Jo, no. Schválně by mě zaujímala nějaká kniha, keď Kane napíše po kariére, tak ako se ale k tomu to, to mm. Mm. Jo, to bych hrozně chtěl, no. To by bylo skvělý, to, to bych si z pro přečet. Možná to bude jeden obrovský diss na <laughs> Hlavně by to měl být diss sám na sebe, tyvole. Když víš, ale podeb se v Tottenhamu 6 kontrakt, to je prostě neuvěřitelný, jo. To je prostě, mm. by měl být Disney toho jeho agenta. Že, nebo jakože, takhle záleží. můžeš to brát tak, že fotbalista prostě chce hrát fotbal a nechce řešit tyhle věci a to nějakou uh, budoucnost a nějaký, jakoby, jak to říct, vole, uh, česky, ale nějaký jako důsledky těch rozhodnutí by měl z velké části řešit agent. Jo, když se bavíme o přestupech a smlouvách. Kámo, ale za stále si ty ten člověk, který tam na konci dáváš ten Určitě. Postis. Určitě, jasně. Agent te može ovlivnit, pomoci někde přestoupit, mm. může tě nahoverit, někde přestoupil, lebo i ty agenti mají kontakty s některými týmami, lepší, některé uh -huh. horší, někdo dostane větší bonus. Ano. Ale ty si jako podal Zlatan. Že myslím, že to byl Zlatan, alebo alebo Hamšík to byl, alebo někdo. Lebo Hamšík mal tiež rajolu manažéra. Uh -huh. A neprestúpil nikdy. Uh -huh. Chápeš, tak to neznamená, že vlastně každý člověk pod Rajolom musel menit v tej době mm. jakože angažma, že. Chápeš, když prostě Rajola bol, myslím. Tak se mi zdá, že Rajola bol uh, hamšikov agent. Alebo nie, hamšik hamžik někdo jiný, ale prostě byl to hráč, který neprestupoval. Prostě nechcel mm. neprestupil a mohl mít agent, jakého chcel. On byl ten, čo prostě povedal, nie neprestupujem, alebo on vlastně dal to finálne rozhodnutí, hej? Jo. jo, s tím jako souhlasím, ale jo, máš pravdu ale na druhou stranu prostě ne každý je na tom třeba tak dobře inteligenčně. No jasné, no. Chápeš, a pokud se chceš soustředit na fotbal a prostě bylo ti dáno víc talentu fotbalově a mít talentu v nějakém strategickém myšlení, tak uh, prostě o toho tam má být ten agent, který má plnit tu práci, který má přemýšlet za tebe, aby ta tvoje kariéra byla co jako nejúspěšnější. No ale vím, že možnost si je ten Kane povedal, že jo, tak já nechcem přestupovat, no. No, jako jasně, mohl, samozřejmě mohl, jasně, že jo. Ale, ale od toho je podle mě tam ten agent, víš, jakože ten Kane mu mohl říct, ne, nechci přestupovat a on mu mohl říct, OK, tak jako nepřestupuj, ale pojďme podepsat ne šestiletou, ale tříletou smlouvu a můžeme ji vždycky prodloužit. Ale to dám problém. tam výkupnu klauzulu na 100 milionů. Nebo výkupní klauzuly. Kámo, já bych byl Rafaelem Leálem, tak okamžitě vyhodím si ho, nebo ne, okamžitě vyhodím, ale prostě ten jeho agent je prostě úplně mimo. Však jako, Souhlasit s výstupní klauzulí 175 milionů euro. 175 milionů euro. V momentě, kdy ti za rok končí smlouva a chce tě v uvozovkách celá Evropa, když jsi tam utekl v té Neapoli, to je ukázka naprosto tragického vyjednávání. To je až neuvěřitelný, co AC dokázalo u toho já vyjednat. Jinak já povím, já nemám problém, že Rafael Jal ostal v ácičku, Že Taky tam ne, vůbec. nový vůbec. Prostě. On tam je vynikající, je tam největší hvězda, je tam prostě král. Víme, že v tom období, kdy se o tom kontrakte jednalo, tak i ta forma dropla. Jo. Teraz opět se trochu vyšvihl, ale chápeš, že prostě dropla. Tak já chápu, Som že tam se. ostal kontrakt, dostal uh, na ligu pekné peníze. Já si nemám problém. Ale že on si tam nevyjedná lepší podmínky na odchod z toho klubu, keď už vlastně jo. odchod zvažoval i teď. No jasně. Tak to je i kdyby to mělo být 100 milionů, tak 100 milionů jako je hodně, ale je to částka, kterou kluby jsou ochotní, budou ochotní zaplatit. Jasné. Ale 170 nikdo nedá, to bys musel být úplně jakože prostě nejlepší jako na světě, aby to někdo dal za tebe, což samozřejmě se může stát, že Leao jako se do toho dostane. Kámo, ako by musel vystavit, ale... Te, ale... aby stál 170? No ne, to je prostě neprodejný. No. Je 120 je dnešní době, vidíme, že to je částka, která je taká, že už, no, nedáš to za každého futbalistu. No jasně, no. Jo, je to, je, to jako, je to crazy, je to crazy, no. A říkám si, ví, že a hlavně on byl v té pozici, že rok do konce kontraktu. Víš, že to nebylo, že, že měl smlouvu na pět let a chtěl no, prostě jasné. zvýšit plat. On byl fakt výborný v jednávací pozici. On no, já a ustanem, a OK, ale chcem mať tam prostě 100 milionů. Jinak odjdem hmm. už teraz, do viděně. No jasně. Alebo na rok zadarmo. Jo. Jo, jakože já, já, já někdy to nerozumím tomu. Nerozumím tomu. Jakože je, jak, jako samozřejmě výborná práce ze strany AC Milan, velký shadow pro vedení AC Milan. Potom, co předváděli s těma kontraktama, tak tohle je naprostý masterpiece. To je naprostý masterpiece to je, to je fantastický to, co hmm, přivedli. to je velká pochvala pro vedení AC, protože jsme několikrát kritizovali za to, že tam pouštili hráče zadarmo. Tak, tak tohle je, je jako velký masterpiece a obrovský shoutout pro ně. No. Ale, ale jako pro, ať už to je Leo nebo jeho agent, tak to naopak jako tragická práce. Naprosto jako neodvedená práce. Hmm. A Vel, že to Kane špatný. je mal taktěž o svoji zmluve. No jasně. Za mě tohle naprostá samozřejmost, že tohle prostě tam chceš mít v momentě, kdy počítáš nějakým odchodem, protože nemůžeš věřit na dobrý slovo. Ale Levý mu taky řekl, že o, příští rok je pustíme a pak ho nepustil, že jo. No ale alebo hlavně, když víš, že možná ten tvůj klub teraz nějako vystřelil, ale máš pochybnosti, že tam dokáže udržet. Jo. Hej, ako chápeš má, že u Manchesteru City nemáš pochybnosti, že spadne, dokud tam bude Guardiola. A to můžeš, no, ma, lebo, ješ, může stať, ale se může stát, ale pověsi tak. A to, Jenom jedna věc, to není to úplně potvrzený, ale spekulovalo se o tom, že Haaland má klauzuli ve smlouvě, že dokud v týmu bude Guardiola, tak se nemůže aktivovat ta jeho výstupní klauzule, kterou tam má. Že ta výstupní klauzule, spekulace. Je to jenom spekulace, není to vůbec potvrzený, a nebylo to u Fabricia, slyšel jsem to jenom v zahraničním podcastu, že a Haaland má tu klauzuli jakoby navázanou na Guardiola. To znamená, že když Guardiola podepsal smlouvu, tak uh, nikdo nemůže aktivovat tu klauzuli Haalanda, tu výkopní, kterou má v té smlouvě. Což mm -hmm. samozřejmě nemusí být pravda, ale dávalo by mi to naprostý smysl a přesně tohle bych udělal, kdybych byl agent Haalanda. Jedno by do city. Ale to je prostě, jsi v nejlepším týme a máš. Mm -hmm. A to neznamená, že máš tu klauzuli, že musíš odjít, Ale rozmýšláš že prostě máš tam ty dvere. Já ja si teď nespomínám na tu čajku, nebo jsem o tom vlastně blog na Hero, Hero kde jsem to právě uh -huh. to rozoberal, že je prostě agentka, která to vlastně uh -huh. prevzala celou agendu po Rajolovi uh -huh. a ona povedala, že ona v každej zmluve, alebo že každý hráč u něj, jak uh -huh. bude chtít odjít, tak odíde. Že má vždycky zadné vrátka. Okay. A má to i Haaland, lebo právě ona to povedala v rozhovore o Haalandovi. Aha. Hej, že vlastně každý hráč, tu je po něm, že keď bude chce opustit klub, že ho opustí. Že má tam zádne vrátka. Uh -huh. Nevím, či ty myslel u každého hráča nějakou výkupnou klauzulu, alebo něco, ale tak to tu doslova povedala. Uh -huh. A to dává zmysel. To dává jo, je to, zmysel. A to přesně to neznamená, že musíš odejít, ale tam chceš mít přece, on i kdyby tomu ACčku slíbil, hele, chci tady bejt, ale... Teď my jsme teďka pátý a my příští rok nebudeme hrát Ligu mistru. A to neznamená, no. že chci odejít, protože nebudeme hrát Ligu mistrů. Ale co když tu Ligu mistrů nebudeme hrát ani ten další rok. No, tak to tak já už to nebudu prostě... chtít čekat. No tak jasná. prostě chceš tam mít tu klauzuli, že jo? No, určitě ano. Minimálně a bych, a klauzula... jenom na Ligu mistrů, ale No jasně, no přesně, i kdyby jenom na ligu mistru a ta klauzule nemusí být tohle leto. ona klidně může začínat až od toho dalšího léta. No, tak že to ty jasně to nedostanou. No. Víš, takže jako, to je, je to za mě. No prostě špatný vyjednávání. A potom te uvidíš toho hráča, neověřím, že zrovna Líja, já, aby se mu nekryjudil, ale potom uvidíš toho hráča vyplakávat někde, že prostě on chce odísť, alebo někde v bulvári, že prostě nepřišel na trénink alebo něčo, alebo tam, alebo aha, tam. Aha. A pritom je to šťastí i vina. Jo, jednoznačně jako. Hej, akože je to části ich vina, že to nejako takto nemajú poistené. A nevrajím, no. že máš to poistěné, poistené, keď si prvý rok zažiaril alebo niečo, ale už keď dostáváš nejaký vylepšený kontrakt, hmm. vymyslím teda Kaisedo. Hej, ktorý tam mal fakt mm -hmm. 5000 tisíc a potom chcel odísť, sa o neho zaujímal Arsenal, Hej, uh -huh. tak akože, dober, tak on v tom prvom kontrakte nemusel mít nejakú výkupnú klauzulu, asi sa mu ani o Arzenále nesnívalo vtedy, alebo o Chelsea. No, asi, ale už teraz ten druhý kontrakt, keď podpisuješ, tak už si pověš, no, dobře jsem v Brightoně, budeme na Europu, asi máme výborného manažera a fakt to dává zmysl, ale ty vole už teraz má jsme v, v Januári, uh, Arsenal Chelsea, tak to, aby mm -hmm. se teraz v letě. logicky mm -hmm. už tam uvažuješ nad něčím. No, a můžeš tam mít výkopní klauzuly třeba prostě jenom na týmy, které budou v Lize Mistru, že jo? vždycky nějakou ošetriť. Takže. No, Jasně. <laughs> to pokašlal a zvlášť, když se mu bude darit tak uh -huh. už klidně další rok můžeme řešit to, že on chce odísť a oni ho nechcou pustit. No, no a v případě Kejna víme, že za něho dávali 120 milionů plus jeden z trojice Sterling Laporte Stones? Myslím, bol to že Stones? Bol Stones no. Myslím, že jo. Myslím, Sterling Laporte určitě? Uh -huh. A ještě tam byl na výběr třetí hráč. Tam byl Jesus, tí... kámo. Byl to Jesus? Myslím, že, jo, že to byl Jesus, že to nebyl Stones, ale Jesus. Nebo tak Jesus tam byl určitě v tom. Já tam určitě Sterlinga s Laportem. Jo, já, já buď tam byli, jako tyhle tři tam byly určitě, i Jesus tam byl 100%, pro, a nejsem si jistý, jestli tam nebyl i Laport, že jednoho z těchhle čtyř si můžou A to vypadat. si berte, Laporte před dvomi rokmi, to je prostě 600 milionů jistých, Sterling deto, a tam byl Jesus, tak on deto. To je skoro 200 milionový balík, a uh -huh. oni to neprijali. No jasně, no. Pff, šialené, šialené, takže ty hráči si za to můžu môžu častokrát sami. Ja len doplním, že aktuálně teda Tottenham údajně vyjednává s Arne Slotom na pozíciu manažera. Arne Slot je manažér, který vlastne dotiahol po dlhých rokoch vlastne final titulu. Tiež je to manažer, ktorý sa radí k takým tým modernejším, progresívnejším. Určitě by bylo zaujímavé ho sledovat vlastně v Tottenhame, ako by si s tým poradil. Ja som si o něm trošku něco čítal a je to tiež manažer, který využívá vlastne toho inverted backa, Uh -huh. v jeho systéme, v tom Feynordi, je to Gertruida, nevím opět tu výslovnost, ale je to prostě pravý back mladý bek, uh -huh. který dostává velmi dobré recenzie a vlastně chodí do stedu a prehustuje to, čo by asi v Tottenhamu fungovat nemohlo, keď tam hrají na typických wingbekov, ale zase tam mohou vytasiť něčo na štýl Johna Stoneza, ano, to by určitě išlo. No a já len doplním, že včera, předvčerom, išla mediami aj zpráva, že by tam opäť mohl být zakomponovaný aj Nagelsmann. Že by opäť mohl zo Spurs jednať, to už ale opäť bolo nejako vyvrátené a údajně, že to nie je téma a že skôr by to teda mohl být právě ten Arneslot po prípade uh, Luis Enrique, Ruben Amorim, kteří uh, ktorí majú jednat zo Spurs tiež. Každopádně Spurs a manažer sa bude riešiť a otázne je asi iba kedy dôjde k nejakému uh, tak to povedať. Vyhláseniu, oznámeniu, mm -hmm. to by to mohlo být. Yes. Je to tak. Hm? Bo chceš toho manažera toho Nie, to som tak ako povedal, ako nejakú informáciu, ktorá, ktorá tam je. Mne sa páči ten slot, ja som si len tak dosčítala, a opäť no, mu to tak ovplyvnilo logicky, že no, on by mohl mohol byť tým no. správnym. No. Jo, jo, Já jo, jen jo, povím a... myšlenku, z... asi jsem to vládl minulý týždeň, že Spurs by se mali vrátit na cestu uh, projektu, a ne na mm -hmm. cestu žmýkaní dvojice Son Kane. Jo, určitě, to jsme řešili v těch minulých podkásech, a... ale souhlasím s tím, určitě. A další věc, zastávám asi takovou myšlenku jako Johnny, že vlastně, či by ta budoucnost Tottenhamu už nemala být uh, aj z jejich strany, aj z jejich pohledu už bez Kane'a. Řeči mi to paradoxně nemohlo pomoct. vím, že to na něm stojí. Mm, s tím nesouhlasím. Pokud by Kane chtěl podepsat smlouvu, tak jednoznačně by bylo lepší pro Tottenham, aby ho udrželi. Protože ty se nebavíš o tom, že ti bude hrát 2-3 roky, Kane ti může hrát dalších 5-6 let, úplně v pohodě. Mm. Za, za, to je za mě vlubost. To prostě nedá, jsme, kámo, teď jsme to řešili, že v desti letech tady v Premier League byl osmkrát buď první nebo druhý, nebo druhý nejlepší střelec ligy. To, ono se to... ať je ten hráč sebe víc jako lepší, nebo... T, to je podle mě nesmysl, to je to, co se řešilo s Ronádem a s Haalandem, že jsou tohle úplný píčoviny vždycky. Já len doplním, že jako ta myšlenka vlastně vznikla, ta myšlenka vznikla právě na tom, že vlastně, a to je prostě fakt, samozřejmě ten fakt nedá se uplatnit, je to prostě myšlenka, že Vlastně aj ten Neapol 15 rokov tlačil na ten titul a následně hmm. až když všichni ty nejlepší hráči odešli, tak se Neapol někde pohol. A to neznamená, že tak to musí platit je při Spurs. Kamo, jo, ale to jsou nejlepší hráči, ale ty hráči nikdy nebyli reálně nejlepší. Víš, nemůžeš srovnávat prostě inciného s Kaneem. Jo, prostě odešel hráč, který byl dobrý, jo. Na pomady italiánské ligy byl nad standard, byl standard, ale Kane je reálně nejlepší. Není tady nějak nejlepší útočník než on za tu dobu, co on byl v Premier League. Nikdo. Absolutně bez šance. Ne, za mě jako tato myšlenka je trošku A za mě to je úplně pravdivá. Mě to, za mě to je úplná stračka. To je prostě jako kdyby si řekl, hm, tak já těch 30 gólů nechci. Tak kámo, jak kdyby si říkal, že to City, kdyby vlastně, to je jak na začátku sezóny, když lidi říkali, že City je lepší bez Halanda. To je prostě taková píčovina. No ale vidíme, ale proč, ale však tam se na to třeba podívat, že vidíme potom uh, Arsenal, který OK titul nevyhrál. No. Útočníka sice nemal, ale hráli fantasticky. A i rok předtím City bez útočníka hrálo fantasticky. To Neber to ohně tak, že bez Kena to bude horší, ale prostě, že odejde ti Kane a ty vlastně. Místo toho, že ti to vlastně 5 rokov nešlo s nějakou individualitou a nevyžmikal si nakonec to ani do trofej, sa viac strgíš na ten projekt a na tu týmovost. A přijde ti Kane, že není týmovej? Ale není příklad, že Kane je týmový. Kane je týmový futbalista. Mně jde no. o ten fakt, že to tej jednej hvězdy, kterou tam máš, no. která tam prostě x rokov to ví, aké má slovo v tom klube, lebo presne o tom idú i špekulácie, či už ten Harry Kane nemá až, prostě, že už to nie je také, že chápeš, si prostě suverénně najlepší hráč v týme, ktorý si dávno prerastol, hmm. či už i on tam nie je takým trošku, ja nechcem teraz nejako obviňovať Kanea, že on, ale prostě chápeš, určitě už tam má nějaké slovo v tom Spurs. No. A práve, že od toho se vlastně konečne jako opustíš, poďakuješ mu všetko, aj z toho postavíš, ale prostě, že ta atmosféra a to všechno v klube se prostě zmení A místo té jedné postavy, které se jdu v to té všetci posrať, tam prostě přijdou iní hráči. Prostě fakt ten Neapol je skvělý příklad. Ne, já nesouhlasím s tím, že. Já takhle já bych s tím souhlasil v momentě, kdyby jsme se obavili, bavili, nemyslím to konkrétně, ale typově o hráčovi ve stylu Messi. To znamená, že to nějaký hráč, který ti rozbíjí systém s tím, že nechce tolik makat, bez míče a tak dále. Ale Kane je příkladem fotbalisty, který právě tam lítá, maká a navíc ano, ale... k tomu ještě dává góly. A to, že ty ostatní hráči, že tam prostě hraje 10 let Lukas Moura na pravé straně, který dal za 10 let uh, 6 gólů. Z toho 3 Ajaxu? J? No, z toho 3 Ajaxu. Tak prostě to je ten problém, na který oni by se měli zaměřovat. Samozřejmě, za mě ta, ta konverce je jako bezředněná kvůli tomu, že si myslím, že Kane jako odejde z toho Tottenhamu. Ale pokud on by chtěl zůstat, tak já bych to jednoznačně chci udržet. Ale a pak to postavit... toho hráča, který už tam má vybudovaný. To je otázka, jakože jestli... No, to je otázka. To, no, to, to je, asi to, že já si s tímhle Kejna vůbec nespojuju. Já si nespojuju s tím, že by Kein měl mluvit do toho, jako kdo se koupí a podobný jako řeči. Mm -hmm. Samozřejmě jako takhle. V momentě, jestli má nějaký negativní vliv v tomhle směru, tak s tou teorií souhlasím. Za mě je Ja, za, za mě ale to tak jako není no. Takže mm -hmm. Ako, tak. To, to, je to nemám nikde podložené ani nič ale osobně já ja netvrdím že teraz, to nesem že Kane je zlý alebo niečo že sem do svojho týmu ale podle mě to určitě nie je bezpredmetné a vím si představit Tottenham, že v další sezóně by bol úspešný, aj keby Kane odišiel. alebo o dva roky No jako samozřejmě, ale Vienu na to se to navaz... prostě na, ale, určitě, ale to na to se navazuje okolo toho Kayna vždycky. Ale že určitě. Prostě zmena prostředí, ale... odchody, prekysličení kádru a tak dále, můžu tento trend vystřelit. Určitě, ale tohle všechno by se mohlo dít s Kainem a mohlo by to být ještě lepší. Protože ty, ty nepotřebuješ změnit toho nejlepšího hráči. ty potřebuješ změnit ty hráče, co jsou na hovno, že jo. Je to máš prostě v základu šest hráčů, kteří tam prostě nemají co dělat a potřebuješ v půlku základní sestavy, a pokud ty hráče vyměníš, tak přirozeně to bude lepší, protože Kane není lepší než šest hráčů na jednou. A když změníš šest hráčů a budeš mít trenéra, který konečně má jakoby systém a i nějakou uh, dlouhodobou koncepci, jakou by chce jít, a dáš mu čas, tak jasně, že to bude lepší, než když každý rok měníš trenéry a mm -hmm. spolíháš na to, že tam máš Kejna a všechny ostatní okolo prakticky tam jsou od toho, aby, aby jenom jako běhali. Že jo? Tak samozřejmě, když vyměníš šest hráčů, dáš tomu systém, tak to bude lepší než s tím kejnem ale nikde jako není řečeno, že pokud by si vyměnil systém, doplnil mu lepší spoluhráče, tak to nemusí, tak to nebude, tak to bude jakoby ještě lepší, že jo? Protože vyměníš vlastně je tak ten zbytek cíl. toho kádru a plus tam budeš mít toho hráče, který ti běhá za ten tým, chcípne pro ten tým a zároveň je 10 let prostě nejlepší střelec Premier League. Jako Já tam nevím, že by to mohlo znamenat, že keby odišel nějakou takovou... Povím, že prostě... Viděli jsme fakt na tom Neapole, že odešli tam ty klíčoví hráči, OK, nebyli možná tak dobrý jako Kane, ale pro ten Neapol byli fakt klíčoví, odešli a ten Neapol zrazu nějak ožil. Faktorů je veľa, ale mm -hmm. něco také se tam prostě stalo. Uh, ještě přečteme myšlenku Pavlisa a to bude vlastně posledné, co rozoberíme. Uh, 30 let, prachy vzně budu velký, když koupíš levnější náhradu, tak máš peníze na nakoupení dalších postů, bude to bolet sezónu, uh, short term pain, ale long term gain. No vlastně, aby jsem to preložil, možno další se hroz, fakt hrozně jako F F FIFA analýza, jakoby, že prostě to, že mu je 30, neznamená, že nemůže do 35 být uh, furt uh, top 3 nejlepší no, střelec. ty to u Levandovského. Jo, jasně, jako určitě souhlasím. Ty peníze jako jednoznačně, těch 100 milionů jako je hodně. A ale končí mu kontrakt, to je další věc. No, takhle, jako já, já celý tohle řeším, jenom v momentě, kdyby Kane sám chtěl zůstat, to je jako čistě jenom to, že pokud by Kane chtěl zůstat a chtěl by podepsat novou smlouvu, tak bych ho rozhodně chtěl udržet, jako bait, ale ne za každou cenu. On by musel říct, že hele, chci tady zůstat do konce kariéry, tak bych mu řekl, OK, tak jo, tak pojďte tady zůstat a určitě bych ho neprodával. Samozřejmě bych ho tam nedržel na sílu a, a, samozřejmě pokud ho teďka můžeš prodat a nebo ho pustíš za rok zadarmo, tak to je bezstředně diskuze, to je naprosto jistý, že ho potřebuješ prodat, že potřebuješ peníze na to dlouhodobý předělání toho klubu, ale pokud by Kane, Kane chtěl, tak je za mě mnohem rozumnější to postavit okolo něj, protože on jako nekončí kariéru. On letos dal 28 gólů a to jestli mu je 30 nebo není 30, mě, absu, absolutně vůbec nezajímá. Že vidíme tady u Levandovského, vidíme u Benzemi, že prostě když je 30 let, to neznamená, že ti končí kariéra. Viděli jsme to u Ronalda, který prostě v uh, 35 tam ničil úplně, uh, nebo málo jako rekardy v sérii A, že jo a přišel do United a hned tam dal zase 20 gólů, co, co nikdo ty Varane z dlouho tam nedal, že jo? Takže já bych se tím věkem tolik nebránil, ale souhlasím s tím, že pokud uh, se to jako dobře doplní, tak to může fungovat jako i bez něj, ale určitě nesouhlasím s tím, že to nemůže fungovat s ním. jsem Já bych som právě bával vím už taky ten, uh, jak se pově, také to presytenie Toto z Kanea alebo ako to povedať. Mm. to je faktor, ktorý by som určite, akože nevynechal, ale ako tým nerám, že Toto Kane niečo ničí, ale prostě chápe, že už to je také, že bol tu dlouho rokov, hej, prostě a rozjdeme sa v dobrom, však Kejna každý tam bude milovať, a že prostě ten klub sa vydá na nejakú inú cestu prostě bez neho. Ale kámo, tak to je, víš, že to si můžeš říct prostě ten Bayern, jo? Taky se vydávali na jinou cestu bez Levandovského a po půl roce zjistili, že tam nikdo nedává góly, že jo? A nejsou schopní dát více gólů za zápas. Ne, já, já nevím, že to tak musí dopadnout jako s Neapolom alebo s někým. Ale já jsem vlastně povedat, že aj toto by mohlo být nějaké prostě nějaká cesta. už určitě scénar, kdy to vyšlo, kdy to nevyšlo. Hmm. K Juventus, ještě od odchodu Ronaldo nevyhrál ani jedno trofej. Mhm. Mm že by Ronaldo vyhrál, ale chápeš. No řekar Ronaldo vyhrál jako ty ligy, ale jako chápu. No, nevyhrál ligy. No jako vyhrál trofej v to, v těch jo. No, ale odkedy odišel z Juventusu, vím, že Juventus nevyhrál trofej a to se vlastně rozprávalo, že on je problém no, ja, Juventusu. No, no jasně, ale jo, já to právě. Ale dýchom dodal, že vlastně ani Ronaldo nevyhrál bez Juventusu žádnou trofej odkedy kydy hej? Jo, tak by to, to bylo fér, jo, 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 chápu, chápu, chápu. No, jasně, no. Takže tak. Dobré, máme všetko. Yes, yes takže tak. Děkujeme všem, kdo jste koukali. My se teďka přesváme na Hero Hero, takže budeme určitě rádi, když se k nám taky připojíte. A Vilko, jaký témata máme ještě na tom hero? tady o... na YouTube, uh, co se bude probírat. Prestupové špekulácie, hráči, kteří se už pomaličky lúčili s so svojimi uh, klubmi, či už je to Ruben Neves, uh, Declan Rice tam trošku mával, Firmino to už je oficiálne, mával právě i ten Hurricane, ale ten mává každý rok. Uh, konec sezóny sa blíží vlastně pro Lionela Messiho, uh, McAllister nám už prestupuje, čiže hlavně už sa budeme na hero časti venovať právě týmto, týmto veciam, prestupovým špekuláciám. Okay, okay. takže budeme rádi, že se připojíte a pro ty z vás, kdo máte dost tak je to pro nás, nebo od nás všechno děkuji, že jste koukali Aktuální téma, kterou jsme neprebrali vlastně v Roskecáno je Vinicius, kauza okay. uh, proti Valencii, rasismus a tak dále. dneska v pondělok uh, vlastně nahráme podcast o Reále Madrid on viděl live až v piatok ale tuto tému jsme si nechali právě tam no a do podcastu o Realu. ano Yes, ale samozřejmě lidi, co jsou jako na, na Hero nebo na Discordu, tak to uslyší buď už dneska live v pondělí, mm -hmm. a nebo to budou mít už nějak třeba ve středu na Hero, že jo? Jo. Yes, takže jo. Tak jo, tak se s váma loučíme, vidíme se na Hero, anebo příští týden. Zatím ahoj. Ahoj.